přijede z letiště Mokapánek díl, protože nějak nestíhá. Přiznám se, že mě nedošlo, že se jedná o závodníka. A říkal jsem Armando, předseda plochodrážní komise, přijede, no to je fajn. Samozřejmě všechno pro něj připravené. On říká, ne, závodník Paco Castagna, on se jmenuje Paco Castagna. Vím, že v češtině to zní trošku jinak. Takže skutečně ten přijede na úplně poslední chvíli. Uvidíme, jestli stihne svoji první jízdu. Je nasazen do skupiny číslo 2, ale stále, i kdyby tu první jízdu nestihl, tak ten systém. Každé té kvalifikační skupině, která je, tak se uskuteční 3 jízdy a jestli se počítají 2 nejlepší. Viděl jsem je dokonce jeden ročník, ve kterém jestli stačila jedna jediná jízda na to, kterou dokončila, prostě při bodové schodě a při těch pravidlech, které u toho jsou, tak dokázal i na tu jednu jedinou jízdu postoupit. Ale to už je hodně dlouho a je to historie a myslím si, že zase ale na druhou stranu Michel Paco Castagna není jezdec, který by to dokázal takhle zúročit. Divákům jsou souběžně představováni všichni jezdci po jednom. My se jim samozřejmě budeme věnovat při těch jízdách, ale my jsme tady viděli záběry do publika, co říkáš, zaplněnosti stadionu, nejen dnes, ale i třeba včera při Zlaté stuze a mistrovství světa flat tracku a také v pátek při mistrovství Evropy. Tam se mi ta kulisa zdála hodně bouřlivá. Tak řekněme to tak, že v pátek jsem zaměřila spousta příznivců z Dánska, konec konců Dánové také triumfovali. Leon Madsen se stal mistrem Evropy, další závodník tohoto týmu, Mikkelsen obsadil 3. místo, bylo zde hodně Poláků, těch diváků bylo přes 5000 včera na Zlaté stuze a Fletrecích. Mimochodem v Itálii mají takový drobný rekord, že jim na fletreky přišlo 850 diváků a byli z toho nadšení. My tady včera měli 4100, takže také jsme byli, jak se říká, lidově spokojeni. Takže vlastně za 2 dny se tady už protočilo přes 9000 a včera večer samozřejmě při pohledu do systému, který prodává vstupenky, jsem už věděl, že dnes zde jich určitě bude více jak 8000 a jsem přesvědčený, že jich zde bude víc než 10000. Je to fantastický, protože za současné situace a při tom, jak vůbec se všechno vyvíjí, si na rovinu řeknem, že město Pardubice skvěle nás podporuje, Pardubický kraj skvěle nás podporuje, podporují nás i některé firmy, které samozřejmě jsou vidět na tomhle tom, ale na rovinu tím třetím nejvýznamnějším naším partnerem a vlastně v podstatě v tuhle chvíli řeknu sponzorem závodu jsou diváci a jsem skutečně rád, že se k tomu takhle postavili a že přišli. Z těch diváků mají samozřejmě velkou radost i jezdci, protože i Václav Milík, když před 5 lety vyhrál zlatou přilbu v tom 69. ročníku, byl hodně vyburcován, ale ti diváci včera pomohli k dalšímu historickému zápisu českých barev do světových tabulek a tím byli první stupně vítězů českého jezdce při mistrovství světa flat tracku a zasloužil se o ně pardubický borec. Ano, Ervin Krajčovič je v našem klubu zapsán a funguje tady, jezdí sem trénovat všechno, když samozřejmě vzhledem k tomu, jakým způsobem funguje, jakým způsobem závodí, tak je úplně zřejmé, že to není náš odchovanec. Není, ale využívá toho, co se dá u nás v Pardubicích využít, ty tréninky a to všechno. Takže samozřejmě jsme rádi, že jsme trošku nad tímhletím úspěchem podepsáni a skutečně je to pravda, ti diváci včera ho hnali a jako ten závod měl skvělou atmosféru, i to finále bylo výborný. Říkám na to, že ten flat track vlastně 4-5 let začíná, my jsme byli jako Pardubice u toho začátku, mistrovství světa se tady jelo vlastně v podstatě už po druhý, předtím to byl světový pohár a rozhodčí závodu se tady včera doslova do písmene vytahoval z toho, že on už je tady na Fletrecích po páté. Flat track je velice zajímavá disciplína, ale přeci jenom jede se na více kol, jede se ve více závodnicích, ty stroje jsou úplně jiné, nemají lidé jako Fanda Kalina a jeho kolegové trošičku strach, že ty flat trackové stroje rozbijou více dráhu, protože musíme počítat, že se tady jedou vlastně 4 závody v průběhu 3 dnů. Takhle řeknu to, nedovolí si to nikdo na světě, právě tím, že my máme ten tým toho Fandy Kaliny tak skvělý a jsou to lidi, kteří tomu věnují absolutně všechno a třeba
Františkem Kalinou jsme v pátek po závodech, po tom mistrovství Evropy, no v pátek, v sobotu odcházeli ve 14:45, protože prostě takhle připravoval dráhu, aby byla tak dobrá i na ten flat track. Je to rozložený tak, že to je střídavý a motocykly na flat track tu dráhu nepoškodí tolik, jako samozřejmě plochodrážní stroje. A my tady vidíme představování českých jezdců, mával tam Eda Krčmář, tady vidíme Honzu Kvicha, to jsou ti dva závodníci, na které se nedostalo, když jsme hovořili předtím o českých jezdcích, protože zrovna nebyli v záběrech kamer. O Václavu Milíkovi jsme hovořili, pojďme se ještě zmínit o Edovi Krčmářovi a Honzovi Kvichovi. Eda Krčmář loni byl zraněný, teď se ale třeba při poslední extralize ukázal ve velice dobrém světle. Jel na domácí dráze, jsem zvědav, jak si povede tady v Pardubicích. Eda byl vlastně přes rok zraněný a je zcela jasné, že to se na člověku podepíše a někdy to prostě chvíli trvá, než se člověk dostane zpátky do formy. No a Honza Kvěch, ten tady bude chtít dneska vstřebat to, že včera vlastně byl tím, kdo nebyl tím šťastným, protože tím šťastným v souboji mezi ním a nebo lépe mezi jeho týmem a týmem Vaška Milíka. Prostě Honza Kvěch byl v tom týmu, který se nedokázal vrátit do extraligy. A přiznám se, že vzhledem k tomu, jak dramatický boj o první ligu, no a večer už zase svištěl zpátky do Pardubic, aby viděl zlatou přelbu. Tento víkend je strašně nabitý, my se tady bavíme o třech dnech v Pardubicích, zapomínat nesmíme i na pondělní Tomíčkův memoriál, který se jede v Praze, vrátí se do toho tradičního termínu po zlaté přelbě, takže fanoušků nevyhrál, byl druhý, ale ukázal se ve velice dobrém světle, no a vzhledem k tomu, kolik mu je let, tak můžeme čekat, že se na zlaté přelbě bude objevovat častěji a že bude sbírat úspěchy. Samozřejmě bychom nejvíce úspěchů přáli v této jízdě jezdci, kterého sledujeme, a tím není nikdo jiný než Eduard Krčmář. No a nesmíme samozřejmě vynechat tohoto muže, Antonio Lindbeck, muž, který řekl, že skončil s plochou dráhou. Všichni vědí, že Antonio Lindbeck vlastně pochází z Brazílie, odstěhoval se do Švédska, žije ve Švédsku, je to švédský závodník, mnohonásobný účastník seriálu Grand Prix. No a jak se tak postupně vrátil do toho závodního stažení, tak v tuhle chvíli projevil zájem o start ve Zlaté přilbě. Normálně teď hlavně závodí ve startu Mězno. No a i on by mohl v tomhle závodě zlobit, i když si myslím, že ne tak jako dříve. A pojďme se podívat, jak to bude vypadat po startu té první jízdy. Sledujeme hlavně Eduarda Krčmáře, který tam jede od prken, má to do té první zatáčky nejdále a také je na té poslední pozici. Na čele tam bojuje Bartoloměj Kovalsky, který se trošičku nechal vyvést Kevinem Wolbertem. Propadl se na druhé místo a třetí příčku drží v tuto chvíli Mats Hansen. To je ta trojice, která je na prvních třech místech. Eduard Krčmář se tam už protáhl na čtvrtou příčku, ale bohužel trošičku ztrácí na tu první dvojici, ve které hraje prim Kevin Wolbert a sleduje tam velký souboj o druhé místo. A o to druhé místo se perou právě Kovalsky a Hansen. Kovalsky zatím tahá za ten další konec provazu. Je na tom lépe. Samozřejmě toho využívá Kevin Wolbert, aby získal dobrý náskok. Bohužel při nájezdu do posledního kola už Eduard Krčmář trošku ztrácí na tu třetí příčku. Když to vezmeme z hlediska postupové matematiky, tak z každé skupiny postupují tři. Eduard Krčmář by potřeboval tedy dojíždět mezi těmi nejlepšími třemi, což se mu zatím nedaří, protože tuto vyhrávku vyhrává Kevin Wolbert před Kovalským a třetím Hansenem. Eduard Krčmář dojíždí do cíle této jízdy na čtvrtém místě. Takže začalo nám to pěkně sostra. Začalo to sostra, překvapivě Kevin Wolbert využil. Tady se můžeme podívat, jak jízda dopadla z hlediska bodových zisků. No a jak jsme si řekli, že organizátoři budou hodně pospíchat, aby se všechno stihlo dobře odjet, tak už nám pomalu, ale jistě najízdí ke startovacímu zařízení účastníci druhé vylučovací skupiny ke své první jízdě.
ní uvidíme Luke Beckera, ten má červenou přilbu a bude stát vedle tohoto muže, kterým je Marko Levišin, závodník Ukrajiny. Marko Levišin žije samozřejmě v tuhle chvíli v Polsku, takže tam teď vyráží hodík za svým, jak se říká, živobytím. Na třetí dráze by měl stát a myslím si, že tam stojí Michel Paco Castagna. Na dráze číslo 4 bude stát dnes Christian Iversen. Dráhu číslo 5 má Daniel Gapmajer. To je jezdec, který jede se zeleným povlakem, no a úplně od mantinelu vyjede David Belego. A David Belego samozřejmě patří také k favoritům této skupiny, vzhledem k tomu, že to je finalista letošního mistrovství Evropy. Tak jak si říkal, uvidíme, kdo bude stát na té třetí dráze. Já jsem si tam přál Jardu Petráka, ale nic to nemění na tom, že Paco Castagna cestu do Pardubic stihl a v tuto chvíli se drží na třetím místě v této rozlížce. Druhou příčku má Luke Becker a do čela se protáhl David Belego, takže David Belego odstartoval z té pozice od mantinelu a dokázal zajet velice dobré to první kolo, ve kterém se dostal do čela. Luke Becker za ním na druhém místě. Třetí příčka, je tam jezdec s bílým povlakem na přilbě, tedy Paco Castagna. Paco Castagna si dal dobrou rozcvičku v tom, jak přijížděl na pardubický plochodrážní stadion, protože řekněme si, že dnes je v tuto chvíli 12 hodin 29 minut a on 10 hodin a 40 minut přistál v Praze na letišti, takže ta jeho cesta musela být opravdu hodně rychlá. Nejrychlejší je cesta v této rozlížce, ale je v tuto chvíli pro Davida Belega, který je na prvním místě následován Lukem Beckerem, a Paco Castagna si tam musí hlídat to své třetí místo, protože na něj útočí hned dva závodníci. První a druhá příčka je jasná a Paco Castagna dojede do cíle této jízdy na třetím místě. Nechal za svými zády Nilse Christiana Iversena. To už je možná tak trošičku generační souboj, jestli se to tak dá nazvat. No, určitě zcela, ale mezigenerační. Ne, ale myslím si, že určitě ne, souboj jak ji vidíte v tuhle chvíli na svých obrazovkách. A Marko Levišin tam dostal tak trošičku bodyček od Paco Castagni, nechal se vyvést ven a proto se propadl na páté místo. David Belego z Francie je tedy největší bodový zisk v této jízdě, druhý největší Luke Becker. Takové jsou tedy výsledky druhé jízdy závodu a první jízdy druhé vylučovací skupiny. A my se dostáváme ke třetí vylučovací skupině, kde se budeme soustředit z hlediska českého a tak trochu i slovenského na vnější stranu. Na černobílé pozici Klíma, vedle něj Valkovič. Takže Čech a Slovák na začátku na vnějšku. Daniel Klíma by samozřejmě určitě zcela rád navázal na to, co před chvílí předvedl David Belego. Bude to být ale hodně složité, protože na dráze číslo 1 stojí Jamie Lici a to je závodník, který tady v Pardubicích dokázal vybojovat titul juniorského mistra světa. Jakub Valkovič, ten udělal obrovský výkonnostní vzestup. On těžil z toho, že jezdil v Polsku, jezdil tomu tu takzvanou Ligu 24. I on by mohl, ale určitě ti postupy budou Jörn Dobetát, Adam Ellis i Matti Čivačič. Pojďme se podívat, jak tato jízda bude odstartována. Vypadá to, že do čela se dostává Lindsay Damon, který je tedy na prvním místě, za ním Adam Ellis. Adam Ellis tady ušel závod mistrovství Evropy v pátek a hned do první jízdy létl takovým způsobem, že trefil pásku startovacího zařízení a z první jízdy byl vyloučen. Start do tohoto závodu mu tedy vyšel podstatně lépe a jede na druhém místě. My ale sledujeme, jaký je tam souboj o třetí příčku, na které je Ivačič a útočí tam na něj teď ze spodní strany Daniel Klíma. Takže Dan Klíma zatím v tuto chvíli na čtvrtém místě bude se snažit zabojovat ještě o tu trojku. Když se dívám na stav, co je na dráze, tak to je právě nejzajímavější souboj o to třetí a čtvrté místo. Zatímco Damon Lindsay je na prvním místě nikým neohrožován. Druhá příčka Adama Ellise je také téměř jasná. No a uvidíme, jestli Ivačič udrží tu svou třetí pozici před českým jezdcem Danielem Klímou, který dojel třetí včera ve Zlaté stuze. To se také stává a český jezdec tak vstupuje do závodu čtvrtým místem. Jamon Lici, kterého sledujeme, využil nejenom to, že měl do té
No a zatímco se díváte na grafiku první jízdy třetí vylučovací skupiny, tak bychom si měli připomenout, že jsme u čtvrté vylučovací skupiny a jestliže jsme české jezdce viděli jet zvnějšku, tak teď uvidíme Petra Chlupáče na vnitřku. Petr Chlupáč pojede z dráhy číslo 1, kamera by si ho ráda našla, ale stane se až teď, protože ke startovní čáře přijel jako poslední, takže zatím se v tuhle chvíli věnuje jednomu z Italu Nikolasi Kovantimu, který si tam hledá místo na startu. Místo na startu už skoro má nalezle Dimitri Berger, to je francouzský jezdec, kterého jste teď viděli. Ano, a to už jsme zpět na té dráze číslo 1 na Petra Chlupáče. No a pokud ta dráha číslo 2 vás bude zajímat, tak pozor, Selina Liebmann je dívka a je vlastně první dívkou, která startuje ve Svítkově v závodě o zlatou přilbu. A nenechte se mýlit, včera ve zlaté přilbě tady chvíli ty kluky pěkně trápila a vedla dokonce v jedné z rozjížděk, pak měla určité technické problémy. Vím, že je to tak trošičku naplnění závodního pole i pro německé fanoušky, ale Selina Liebmann je dívka, která určitě nebude mezi těmi, kde jsou předem poraženi. No a my se podíváme, Petr Chlupáč, jak vletl, je tam červená vlajka, takže letní start. Zřejmě byl ulitý start, letní start. Samozřejmě kamera nám to ukáže hned. No a my se budeme muset podívat na to, jak to bude vypadat dále tady v té skupině. Petr Chlupáč, jak vidíte, je napomínán za ulití toho startu, toho prvního, znamená to, že pokud v průběhu závodu, pokud by se mu to stalo podruhé, tak samozřejmě z jízdy bude vyloučen. To napomenutí dostane jezdec i v okamžiku, kdy najede do pásky startovacího zařízení, takže to jsou právě tresty za takzvaně ulité starty a myslím si, že staří závodníci potvrdili, kdy tady se do pásek najíždělo běžně a čekalo se, snažilo se vyprovokovat rozhodčího, aby prostě tu pásku zvedl. No, to už je dávno, dávno pryč, ta startovní procedura je daleko složitější, ale věřme tomu, že druhý start se povede a že za malou chvíli ta poslední čtveřice těch jezdců, kteří jedou vyučovací skupinu, se do závodního pole, budou se do závodu vydá. Ještě jednou tady sledujeme jezdce, který už čeká na ten start, to je Norbert Magoši, maďarský jezdec. No. A už je pohled na celkové startovní pole. Vidíte, Jaroslav Kocek přišel právě Dimitri Berger upozornit, aby už stál na startu, aby závodce nezdržoval. No a za malou chvíli opakovaná čtvrtá jízda závodu startována. Podívejme se, jestli Petr Chlupáč, a tentokrát je přetržená páska a znovu červená vlajka. Škoda, že to je ve chvíli, kdy Petr Chlupáč byl na prvním místě. Někteří jezdci to zaregistrovali až na poslední chvíli. Je to tak trošičku divoké tady, ale my bychom měli říci vlastně, že z hlediska plochodrážních pravidel je vlastně špatné najet motocyklem do pásky, ale když se páska chytne k šiltem, tak to není provinění proti pravidlu. Ano, ano, není, protože to prostě ten závodník vyjel kapánek díl, ale myslím si, že za malou chvíli to bude vyměněný a okamžitě závod bude pokračovat. No a my se půjdeme podívat do parkoviště závodních strojů, kde by měl být nachystán první rozhovor.
startovacího zařízení. Tady je vidíme, startmaršál Jaroslav Kocek má ještě založené ruce a čekáme tedy, kdy jezdec přijede k této dívce, tedy dívce s červeným varováním, a Petr Chlupáč už tam je, takže je to všechno v pořádku, protože až v tuto chvíli odchází navaděčky od startovacího zařízení, takže je to dobré, že to stihne. No, zamyslel se nad tím, že tam nejsou hodiny. Já řeknu přesně, proč tam nejsou ty hodiny. Oni totiž závodníci dost často hledají ty dvě minuty, hledají prostě, nebo hlídají ty dvě minuty a hlídají je proto, aby do poslední vteřiny taktizují a podobně. A bez těch hodin je ten závod někdy daleko rychlejší a plynulejší nežli teď, ale koukám, že tam to startovací zařízení a páska, do které tam teďka drknul jeden jezdec a přetrhnuli, takže ji znova musí vyměnit. No, takže všichni jsou připraveni, čeká se, až páska bude znovu na startovacím zařízení. Petře, kolik takových pásek na startovacích zařízení tady máte v automobilu klubu Zlatá přilba Pardubice připraveno, protože v pátek už jsme byli svědky, kdy páska praskla. Opraskla, byla přetržena k šiltem jednoho ze závodníků. A je jich dostatečný množství. A ten počet jíst, který nás čeká, doufejme, že to vydrží, a pojďme sledovat stavu Petra Chlupáče, jestli se mu podaří dostat opět do čela této jízdy. A chviličku tam byl, ale teď je v těchto chvílích na druhém místě. Ta druhá příčka by pro něj byla velice dobrým umístěním, jako takovým tím výchozím umístěním na začátek, protože na prvním místě v tuto chvíli je Timo Lahti, finský závodník, který zdejší dráhu také slušně zná. No a Petr Chlupáč si musí dávat pozor na Dmitryho Berže z Francie, protože to je další ze závodníků, který tady už je rozježděný, a Petr Chlupáč zatím drží svou druhou pozici. Timo Lahti si získal drobný náskok a teď budeme sledovat hlavně ten souboj o to druhé a třetí místo právě mezi Dmitrijem Beržem a Petrem Chlupáčem. Petr Chlupáč tam nechal svému francouzskému soupeři trochu více místa na vnitřku. Ten se protáhl na druhou příčku. Uvidíme, jestli mu to Petr Chlupáč vrátí teď následné zatáčce. To se nepodařilo. A Petr Chlupáč se zatím drží na té třetí pozici. Závodníci jsou v posledním kole této rozjížďky. V čele nikým neohrožován Norbert Rakoši. A podívejme se na Petra Chlupáče, který projíždí cílem na třetím místě za Dmitry Beržem. Kdyby skončil Petr Chlupáč třetí v této vylučovací skupině, znamenalo by to pro něj postup, ale když se podíváme na tu jeho jízdu, tak to byla docela pěkná bojovná jízda. Byť ten souboj o druhé místo pro Petra nedopadl dobře. A jak Dmitry Berže je další ze závodníků, který tady jel v finále mistrovství Evropy. Je to závodník, který je hodně zkušený. Petr neměl špatný start a tady vidíte, že dostal se poměrně i skoro do čela, ale ten Dmitry Berže vyjel z té zatáčky daleko, daleko lípe. Tady vidíte ten souboj, který vlastně následně rozhodl Berže tím, že dostal se na lepší jízdní dráhu, anebo lépe řečeno do lepší pozice, a tu jízdu za tímto závodníkem, který této jízdě fungoval, vyhrál. Všimněte si čtvrtého místa Celine Liebmann. Víte, že jsem říkal, že je to dívka a že dokáže chlapi potrápit. Norbert Magoši s ní prohrál. Myslím si, že Nicolase Kovatyho by neporazila. Nicolas Kovaty měl technické problémy a tím pádem samozřejmě do cíle nepřijel. Celine Liebmann je takovou exotickou závodnicí, jak jsme si řekli, první ženou či dívkou ve startovní listině Zlaté přilby, ale ona dostala i velkou šanci. Mistr světa Buddy Briggs, ty jeli 15 a 14 krát Zlatou přilbu a nikdy nevyhráli. Samozřejmě, kdyby se to jelo na 4 kola, tak ten Ivan si myslím, že bych měl asi 6 nebo 8, jo? Ale prostě tady to je závod o Zlatou přilbu v 6 lidech ve finále na 6 kol, takže to je specifický závod a prostě tady uvidíte i v každých jednotlivých jízdách, že ty síly ubývají, jo, protože je to náročný. Když se díváme na vás, na stupních vítězů, vidíme tam trofej Zlatou přilbu. Jak si ty slavnostní okamžiky vždycky užíváte? Já zaplať pámu, mě se ta hlava nějak smazává, takže musím říct, že vždycky žiju tím posledním rokem. Samozřejmě pamatuju si, jak co bylo,
ty zážitky s tou výrobou, ty potíže a to vyšlapávání té cesty, protože nejsem úplný profesionál v tomhle tom, ale myslím si, že to dobře dopadlo, výsledek je, myslím si, fajn letos. Vy jste pověstný, že stále chodíte v krásném obleku, na přilbu saháte kolikrát v bílých rukavicích, jak se k té trofeji chovají někteří jezdci? Nenaskakuje vám z nich husí kůže? Vy jste říkal, že ta trofej je tvrdá, ta trofej je ze stříbra, stříbro není tak úplně tvrdý kov, jako třeba ocel, takže samozřejmě každý dotek je na tom znát. Obyčejným papírem, kdybych to měl přejet, tak to zanechá výrazné stopy. Ale letošní jsem tak prohlížel před chvilkou, nepoznal žádné, nebo nedozdává žádný škod, je neporušená, perfektní, nikdo se jí nedotknul, takže zatím v pořádku. Hlídám si to samozřejmě, když ten jezdec to dostane, tak už s tím zachází tak, jak musí si to taky trošku užít, tak si zachází možná někdy pro mě hodně tvrdě. Jste raději, když můžete dát přilbu českému jezdci, kterým je... Je to obrovský výdaj, ale zase na druhou stranu řeknu to takhle, pokud náraz do těch nafukovacích mantinelů zachrání jednu jedinou páteř, tak to nejsou vynaloženy zbytečné prostředky. Ano, o bezpečnost se dbá a věřme tomu, že prostě závodníkům se nic nestane a že doktoři tady dnes nebudou potřeba. Míra Štenc už nám poslal další jezdce k jízdám na našeho hosta Jirku Štancla. Poslední otázka, kdo z českých jezdců dosáhne ve zlaté přilbě nejvýše a kam až dosáhne? Jo, to je tak vyrovnaný závod kort dneska, že samozřejmě všichni bychom jim to přáli, aby buď si vyhrával, Vince Milík má zkušenosti, letos jede dobře, může se chytit někdo jiný, jo, to je prostě těžký a samozřejmě ten Doyle nebo tady ty Australani prostě budou chtít všecko pro to udělat, aby vyhráli znova. Bude to velmi nabíravý souboj, Jiří Štancel si ho užije z tribuny, já mu děkuji, že zašel za námi do studia, přeji mu příjemný zbytek dne. Děkuji moc krát a přeju všem divákům krásné zážitky z ploché dráhy. No a my už se půjdeme věnovat další jízdě, ve které budeme sledovat nejvíce Eduarda Krčmáře a Eduard Krčmář jede se žlutým povlakem na přilbě. Ten start mu příliš nevyšel, drží se zatím na čtvrtém místě. Do čela šel s červenou přilbou Kevin Wolbert. Eduard Krčmář ještě musí odrážet útoky a propadá se na pátou příčku. Za Kevinem Wolbertem jede tuto chvíli na druhém místě Antonio Lindbeck, no a odstupuje nám už jeden z jezdců a tím je Bartoloměj Kovalsky. To je velká škoda pro juniora, o kterém jsme tady hovořili před chvíli, ten bude muset v poslední jízdě pořádně zatáhnout, aby postoupil. Co to znamená, ale z pohledu českého jezdce Eduarda Krčmáře, ten se propadl na pátou příčku. Jede si zatím pro ten jeden jediný bod a to je opravdu hodně málo z hlediska postupové matematiky. V čele je neustále Kevin Wolbert, za ním na druhém místě Antonio Lindbeck a třetí příčku si drží Mats Hansen. To jsou tedy tři borci, kteří jsou na tom nejlépe v této jízdě. No a Eda Krčmář na tom posledním místě ještě stále více ztrácí. Závodníci jsou v poslední zatáčce tedy závěrečného okruhu a my můžeme říct, že Kevin Wolbert si připisuje v této jízdě vítězství. No a jelikož vyhrál už i svoji první jízdu, tak Kevin Wolbert je prvním postupujícím do semifinálových skupin. Čtvrtfinálových skupin. Já spěchám kvůli tomu dešti, víš, Petře. Ale dvě nejlepší jízdy může se samozřejmě dále dostat. Ještě jednou výsledky druhé jízdy první vylučovací skupiny. No a nám už v podkresu se samozřejmě objevuje, nebo lepřičeno pod těmito výsledky vidíte, že se na startovní čáru začínají řadit jezdci pro jízdu číslo dvě druhé vylučovací skupiny. No a to je s modrým povlakem na přilbě této jízdě Nils Christian Iversen. Ten z té úvodní jízdy má na svém kontě dva body. No a start maršál Jaroslav Kocek samozřejmě musí až ke kraji. Tady to je trošku dole, tady to mají ty start maršálové prostě všude daleko. Když už hovoříme o Jaroslavu Kockovi, tak on si pochvaloval ten páteční závod mistrovství Evropy, jak byli všichni závodníci disciplinovaní, jak všechno běželo, jak na drátku, ale dnes tam vidím také docela dobrou kázeň. Pojďme se podívat tedy, jak bude vypadat tato druhá jízda
druhé vylučovací skupiny. No a do čela se nám tam dostává Nils Christian Iversen, za ním to přeje tam David Veligo se žlutou přilbou a pod něj se snaží protáhnout Paco Castagna, i když Paco Castagna stále zatím drží třetí příčku, ale bude hodně bojovat, bude hodně kousat. Příliš to nemusí zajímat Nilse Christiana Iversena, který jede v těchto chvílích na prvním místě. Paco Castagna raději se bude snažit držet také ten vnitřek, který je dobrou bojovnou stopou a drží tu třetí příčku. A Luke Becker je na čtvrtém místě z hlediska pořadí ve skupině. Můžeme hovořit čtvrté, páté, šesté místo, jsou to nepostupové pozice, ale samozřejmě každý závodník má tři jízdy a těch třech jízdách může posbírat co nejvíce bodů a součet dvou nejlepších výsledků rozhoduje o tom, kdo bude postupovat a kdo nebude postupovat. Nils Christian Iversen měl v první jízdě dva body, teď když přidá pět bodů za vítězství, tak by měl být mezi těmi postupujícími. Za ním na druhém místě projel cílem David Pelego, takže takové je tedy pořadí této jízdy. Nils Christian Iversen je na tom docela dobře. Je na tom hodně dobře, vrátil se výrazně do boje o postup. A nebo zejména pro české fanoušky účastní Daniela Klímy. No a jak před chvíli říkal Jiří Zita, samozřejmě i Jakub Palkovič má hodně velký zásah do nejenom české ploché dráhy, ale vzhledem k tomu, že tento přenos sledují samozřejmě i na Slovensku a je to vlastně druhý nejlepší slovenský závodník po Martinu Vaculíkovi, tak samozřejmě bude je zajímat i výkon Jakuba Palkoviče. Pojďme na start té druhé jízdy třetí skupiny. A my budeme samozřejmě nejvíce sledovat jezdce se žlutou přilbou, kterým je Daniel Klíma. Daniel Klíma se zatím protáhl na třetí místo. Druhý před ním je Adam Ellis. A když se podíváme do čela, kdo by mohl být na tom prvním místě, tak tím je Matic Ivačič. To je takové trošičku jiné pořadí, než bylo v té první jízdě. Pro nás je velice důležité, že Dan Klíma je zatím na tom třetím místě, ale ještě zkouší na Adama Ellisa se dotáhnout a že by vybojoval ještě o nějaký ten bodíček více. Příliš moc to nezajímá čele jedoucího Matice Ivačiče. Ten si jede pro pět bodů. V první jízdě měl body tři, tudíž s osmi body by už mohl pomýšlet na postup do další fáze tohoto závodu. Teď si Dan Klíma ještě v nájezdu do posledního kola bude muset hájit svoji pozici, protože za ním útočí Jamon Lindsay, který vyhrál tu první jízdu, takže je to závodník, kterému se na začátku příliš vedlo a Dan Klíma se příliš zbytečně ohlíží za svá záda, za mu to vyjde udržet tu pozici a vypadá to v tuto chvíli, že Dan Klíma dojede do cíle za Ivačičem a Ellisem na třetím místě, což je slušný bodový zisk. Chtělo by 4 body Danielu Klímovi v té další jízdě nemůžou stačit postupu. Daniel Klíma prostě bude muset svou poslední jízdu vyhrát, ale to bude historie další série. Teď pojďme na poslední jízdu čtvrté skupiny, poté co vy si prohlídnete výsledky, no a poté už budeme dál. No a my už budeme tedy k další jízdě. A ještě jednou ty pozice startovní, které tam jsou. Červená přilba Nikolas Kovaty, ten nebodoval v první jízdě, vůbec nebyl v cíli. Vedle něho stojí Norbert Magoši. Dráhu číslo 3 má Dimitri Berže, ten byl v té úvodní jízdě čtvrtý. Timo Lachty, na kterého jsme se teď dívali se žlutým povlakem, ten svou úvodní jízdu vyhrál. Petr Chlupáč má zelený povlak a 3 body měl a Selina Liedmann, která jede z odkraje, ta byla na 2 bodech. Palce držíme tedy Petru Chlupáčovi, který Selinu Liedmannovou nechal za svými zády, ale všichni ostatní borci jsou zatím před ním. Uvidíme, jestli se mu povede po vněšku dostat před některého ze soupeřů. Byl tam zavřený k prknům, ale už se protahuje na čtvrtou příčku. Útačí
počítám i na Nikolase Kovatyho, zatímco v čele jede Timo Lachty, na prvním místě Petr Krupáč, tam má před sebou ohlížejícího se Kovatyho a vypadá to, že Kovaty si příliš nevěří, že by uhájil svá záda před městem Petrem Krupáčem. Na čele je stále Timo Lachty, za ním na druhém místě Dmitry Berže. Petr Krupáč teď trošičku vyjel více ven, bere se tam se svým motocyklem, ale Nikolas Kovaty mu není příliš vzdálený. Petr Krupáč má ještě zhruba 1,5 kruhu na to, aby se mu podařilo protáhnout na třetí příčku. Teď se dostává na vnější stranu, ale tam ho to trošičku nakopává. Tam v tom prostoru mírně ztrácí a Nikolas Kovaty se mu opět maličko vzdálil. Na čele je souboj mezi Lachtym a Dmitrijem Beržem. Lachty ten souboj vyhrává a bohužel i na tom třetím a čtvrtém místě to nedopadlo dobře pro Petra Krupáče. Petr Krupáč dokončil tuto jízdu na čtvrtém místě. Vidíme a díváme se na Timo Lachtyho. Timo Lachty je druhý jezdec dnes, který dvakrát přijel na start a dvakrát vyhrál. Má 10 bodů a samozřejmě to znamená zcela jistý postup a příležitost pro Jaroslava Petráka, protože si samozřejmě může odpočinout. Dále teď sledujeme s bílým povlakem Dmitry Beržeho, ten přijel na místě druhém v této jízdě. 4 body, 8 bodů, to už je také dost a také poměrně velká šance na postup. Třetí přijel Nikolas Kovaty po té první úvodní nepovedené jízdě. Samozřejmě 3 body jsou pro něj hodně důležité. Petr Krupáč 3 a 2, no bude to mít hodně těžké, aby se dostal do dalších bojů. My se můžeme dívat na grafiku této jízdy, jak to dopadlo bodově. Timo Lachty 5 bodů, samozřejmě všichni jsou nachystáni k té závěrečné jízdě nebo závěrečné sérii vylučovacích skupin. Já se dívám do parkoviště závodních strojů, kde by mohl být připravený další rozhovor. A dostal bych měl nějaká vždycky přání a netipuju, ne, to nejde. Já se nevyznám v té pohledě dráze tak jako vy, nebo ještě nedopad. Přál bych si, aby to všechno dobře dopadlo, aby nám do toho moc nezapršelo a aby se nikomu nic nepřihodilo, aby se příští rok mohli přijet všichni. Doufejme, že tento závod tady proběhne bez problému. Já děkuji pardubickému klenotníkovi Pavlu Lejhancovi za to, že nás navštívil s cenou trofejí tady ve studiu. Přeji mu příjemný zážitek při skvělém závodě. Já moc děkuji za pozvání. Hezký den přes. Vám také, nashledanou. No a Petře, my už půjdeme na další závod. Já bych ještě naťukl ten předchozí rozhovor s Edou Krčmářem, který hovořil o tvrdosti dráhy. My mu vysvětlíme, proč je tvrdá. Tvrdá dráha je proto, že těch jízd se tady jezdí přece strašně moc, ale co mě na tom nejvíc fascinuje, je to, že vlastně v podstatě člověk tady tu stížnost na to, že ta dráha je tvrdá, tak to tady posloucháme strašně let. Takže já si myslím, že závodník už by mohl v tuhle chvíli, a Eda Krčmář je strašně zkušený závodník, vědět, že ta dráha tady bude tvrdá. Pojďme, je tam Jarda Petrák, protože Kevin Wolberg už vyhrál tuhle skupinu a pojďme na to, kdo mu pomůže do dalších bojů. Tak samozřejmě půjde do dalších bojů, promiň. Ano, my přejeme Edovi Krčmářovi, jestli vidím dobře, tak je zatím na pomezí druhého a třetího místa, teď se propadl na třetí příčku. V čele není nikdo jiný než Antonio Lindbeck. Za ním na druhém místě to není nic, Škoria, je to Eduard Krčmář už, takže Eda Krčmář se protáhl před Nika Škoriu na druhou příčku. Odstupuje nám tady jezdec s bílou přilbou, kterým je Bartoloměj Kovalsky, takže tomuto juniorovi, kterému jsme drželi palce, aby se ukázal mezi tou elitou, už nebude dopřáno postoupit dále, protože má 2 jízdy, ze kterých odstoupil a s tím se samozřejmě do dalších bojů jít nedá. My máme zatím na druhém místě Eduarda Krčmáře a v čele Antonio Lindbecka. Důležité je, aby Matse Hansena udržel Eda Krčmář za svými zády. No a závodníci nám zatím tuto chvíli najeli do posledního kola a já když tady sedím s Petrem Moravcem, tak ten koukl do výsledku a myslím si, že v hlavě se mu honí už postupová matematika. Já tedy konstatuji, že Antonio Lindbeck projíždí první cílem této jízdy, Eduard Krčmář druhý a Mats Hansen třetí.
Petře, dokážeš trefit, co to znamená z hlediska? Sledovali opakované fragmenty té jízdy, té poslední jízdy první vylučovací skupiny. Teď si prohlížíte výsledky té třetí jízdy v této skupině. No a samozřejmě hned na to naskočilo to celkové rezmé této jízdy, nebo této vylučovací skupiny. No a pojďme si zjistit, kdo budou další tři postupující z tohoto závodu. Ty nám určí další tedy vylučovací jízdy, druhá vylučovací skupina. Druhá vylučovací skupina. No a tady budeme sledovat tedy boje, kde nejlépe je na tom zatím v té druhé skupině David Belego, který má na svém kontě 9 bodů. Je to skupina, která nemá české zastoupení, takže z českého pohledu je těžké říci, komu tady budeme držet palce. Favoritem hledejme tuhle chvíli na té Modrealze, jestli tam David Bleko je, ne, není, a samozřejmě Jarda Petrák to nemůže stíhat, aby stíhal dvě jízdy, proto v této jízdě, nebo dvě jízdy za sebou, proto v této jízdě uvidíte pouze 5 jezdců. Pokud všichni dojedou, budou mít záruku toho, že si dojedou pro nějaký ten bod. Daniel Gapmajer odstartoval úplně nejlépe. Dostává se do čela, za ním zůstí velký souboj na druhém a třetím místě. No a v tom souboji zatím je na tom nejlépe se startovním číslem 31 jedoucí Luke Becker, tedy ten je na druhém místě. Třetí je Paco Castagna, ale Paco Castagna si tam musí krýt záda před dotírajícím Nilsem Christianem Iversenem. Tato jízda se nám rozsáhla na souboj dvou dvojiček. Pouze Marko Levišin jede na posledním místě, nikým neohrožován a také sám nikoho neohrožuje. V čele stále Daniel Gapmajer, ale při zatáčce, která najíždí do posledního kola, Gapmajer má za svými zády velice těsně jedoucího Luka Beckera. Becker zkouší vnější stranu, jestli bude mít té protihlejší rovince, rychlejší výjezd, ale zdá se, že Daniel Gapmajer měl dobrý grip zadního kola. Dokázal se dostat rychle ku předu a znamená to, že tuto jízdu vyhrává před Lukem Beckerem a Paco Castagnou. Vyhrát, ale nemusel. 4-4 je 8, tomu daleko, dalece stačí na to druhé místo. I když pokud by jízdu vyhrál, tak by se stal vítězem skupiny. Nils Christian Iversen, ten si připsal, jak už jsem říkal, 2 body v této jízdě, má jich 7 a obsadí celkově 3. místo ve skupině. Ty počty jste teď viděli, a protože závod samozřejmě spěje dál, pojďme na 3. skupinu a pojďme se podívat na to, jestli Daniel Klíma dokáže se probojovat do dalších bojů. Do této jízdy, do 3. jízdy, 3. vylučovací skupiny vyrazí z dráhy číslo 2. No a samozřejmě, jak už jsem říkal, musí v této jízdě vyhrát, aby se dostal dál. Ani 4 body mu nebudou stačit. Dan Klíma to bude mít tedy hodně, hodně těžké. Zatím, když se díváme, tak teď usedá na svůj motocykl. Snažil si tam nalézt tu nejsprávnější kolej, která by ho měla katapultovat kupředu. A vypadá to tedy, že teď je pro Dana Klímu rozhodující rozjížďka o tom, zda půjde dál, nebo zda v tomto závodě skončí. Všichni odstartovali a Dan Klíma na tom není příliš dobře, přestože startoval z té modré pozice. Z bílé dráhy se tam dostal Jamon Lindsay a Dan Klíma je na druhém místě, protože odsunul Jakuba Valkoviče. Sami slyšíte možná zvukových mikrofonů, že diváci zde na stadionu šílí, ale to šílenství žene Dana Klímu k tomu, aby jel dopředu, ale zatím je Daniel Klíma stále na tom. Pamiętam, kiedy w Rzeszowie był pełen stadion i myślę, że wielu kibiców tutaj nie pamięta takiego momentu. Thank you.
Jak usłyszałeś na ten pomysł, to nie wziął ten pomysł tej formuły trochę. Dwa body, to je málo. Jeden bod získal Matej Civačič, ale ten už měl postup poměrně jistý z té předchozí jízdy. To všechno, co jsem vám teď říkal, vidíte i tady v té dvojexpozici. No a my se podíváme na závěr a konečnou jízdu skupiny číslo 4, ve které máme také želízko v ohni. Petr Klupáč, ten je na tom daleko líp. Tomu by za určitých okolností mohly stačit i 4 body na závodní drahu. Já koukám, jestli je tam Jarda Petrák, nebo jestli Tibo Lachty se tam objevil. Ne, není tam, nevidím ho tam, ne. Je tam Jarda Petrák. No a já když se dívám na tu bodovou matematiku, tak Petr Chlupáč má trojku, dvojku a Dmitry Berže má čtyřku, čili tady spíš to vypadá, že Petr Chlupáč by potřeboval vítězství, že platí pro něj to samé, co pro Klímu v předchozí jízdě, aby mohl postoupit, ale pojďme se Petru Chlupáčovi v této rozjížce věnovat. Jede s bílou přilbou a Petr Chlupáč je zatím v těchto chvílích na třetím místě. Timo Lachty šel do čela, za ním Dmitry Berže, zvenku tam vlétl Nikola Skovaty, ale ten bude asi příliš široký. No, není úplně široký, dostal se tam dokonce na druhé místo. Na třetí spadla Selina Libmanová a až za ní je Petr Chlupáč. Je to tam neustále zamíchané, protože čele Dmitry Berže, za ním na druhém místě Nikola Skovaty a Petra Chlupáče máme na třetím místě. To třetí místo je zcela jasné, že by Petr Chlupáč dále nepostupoval. Závodnice najíždějí do posledního kola. Nejlépe na tom Dmitry Berže, za ním Nikola Skovaty a Petr Chlupáč stále třetí příčka. Bohužel tedy třetí nepostupová příčka a teď oni ještě přijde, protože se tam před něj dostal Timo Lachty. Rozjížku vyhrává Dmitry Berže před Nikolasem Kovatým a my už v tuto chvíli můžeme říci, že Petr Chlupáč se s tímto závodem vlastně rozloučí. Ano, Petr Chlupáč přišel o další body ještě i na cílové pásce, kde ho předal Serena Liebmann. Vítězství v této jízdě Dmitry Berže a to pro něj znamená i vítězství v této, nebo lepřičeno druhé místo v této skupině. Je to vítězství tady, vidíte ten start toho Petra Chlupáče, který se snažil dostat dopředu. No a 4 body Nikolase Kovatyho po té úvodní jízdě, ve které nebodoval, tak ho přinesli, tak mu přineslo postup do dalších bojů. Takže Kovaty je italský závodník, kterému se podařilo postoupit na rozdíl od Kastání. Dmitry Berže, jak jsem říkal, z druhého místa. A Timo Lachty, byť v této jízdě zřejmě něco zkoušel, protože nastoupil úplně zbytečně po těch dvou pětkách, přijel třetí a stále má 10 bodů. Opět potvrzení té matematiky, o které jsme se bavili. No a máme za sebou vylučovací boje a víme, že jsou před námi boje, do kterých už vstoupí 12 těch vybraných jezdců s těmi 12, kteří postoupili z těchto soubojů. A my se ještě můžeme podívat na pořadí v této skupině, jak to bude vypadat. Pojďme tedy na první jízdu čtvrtfinálové skupiny. Je to jízda s pořadovým číslem 13. A v té pořadové jízdě s pořadovým číslem 13 uvidíme Kevina Volberta, Jasona Doyla, Luka Beckera, Bartoše Smektalu, Adama Ellise a Olivera Berncona. Takové je pořadí těchto jezdců od vnitřní strany pardubického plochodrážního oválu. Všichni se tam chystají u startovacího zařízení. Startmaršál Jaroslav Kocek se bude snažit všechny závodníky co nejrychleji srovnat k tomu startovacímu zařízení, protože jak tak cítím tady na našem komentátorském stanovišti, které máme na tribuně pardubického plochodrážního stadionu, tak ve vzduchu je už trošku cítit nějaká voda, takže je možné
že nám brzy začne pršet. A je tedy důležité, aby bylo co nejvíce jízd ještě udjeto za sucha, abychom mohli ten závod dnes dokončit absolutně s noblesou, tak, jak by to mělo být. Ale pojďme se věnovat jízdě s pořadovým číslem 13, do které vlétl nejlépe Kevin Volbert, ale teď se tam vzepěl motocykl Jasonu Doyleovi, který přestože měl velké problémy ten motocykl ukrotit, se dostal na první příčku. Takže Jason Doyle, který vyhrál zlatou přilbu třikrát za sebou v předchozích letech, s výjimkou toho loňského ročníku, je zatím první, ale protahuje se pod ním Kevin Volbert. Je to nádherný souboj o první příčku. Kevin Volbert šel do čela před Jasona Doyla. Na třetím místě nejede nikdo jiný než Leo Becker. Takové je tedy pořadí na těch prvních třech místech. Nejblíže k těm postupovým třem příčkám má jezdec se zelenou přilbou, kterým je Adam Ellis. Za ním je Oliver Benson a Bartosz Smektala jede zatím na tom posledním čtvrtém místě. Jason Doyle stále drží druhou pozici za Kevinem Volbertem a vypadá to, že Kevin Volbert, který postoupil s plným počtem 10 bodů z té první vylučovací skupiny, má dnes velice dobrou formu a připíše si vítězství i první čtvrtfinálové jízdě své skupiny. Druhý projel cílem Jason Doyle a třetí Luke Becker. Už na svého soupeře neměl, takže Kevin Volbert vyhrál tuto jízdu před Jasonem Doylem, Luke Beckerem, Adamem Ellisem, Oliverem Bensonem a Bartoszem Smektalou. No ale jak už slyšíte tady z bouřlivé kulise na pardubickém plochodrážním stadionu, tak domácí fanoušci vítají Václava Milíka, který pojede do této jízdy s červenou přilbou. Samozřejmě na závěr bych chtěl odsud odjíždět s tou přilbou zlatou, která by lépe korespondovala s jeho žlutou kombinézou. Tady vidíme pardubického závodníka, který včera jel závod druhé polské ligy. Podařilo se mu se svým týmem postoupit do nejvyšší polské soutěže tak, aby mohl se střetávat s těmi nejlepšími. Se žlutou přilbou by měl do této jízdy naskočit Nils Christian Iversen. Zelenou přilbu by měl mít Norik Blodorn. No a ještě se dostáváme k jezdci s povlakem na přilbě černobílým. No a ten černobílý povlak na přilbě má Timo Lahti. Timo Lahti tedy vyráží přímo od mantinelu do této rozjížďky. My budeme samozřejmě držet palce Václavu Milíkovi. No a Václav Milík je tam na té vnitřní straně pardubického plochodrážního oválu. Pojďme se tedy podívat, jak ta jízda dopadne. Václav Milík na vnitřku, startmaršál Jaroslav Kocek už poodešel a vypadá to, že Václav Milík udělá velkou radost fanouškům, jde do čela. Za ním tam byl Nils Christian Iversen, ale to se všechno mění, ten se propadl až na poslední místo. Na Václava Milíka tam útočí zvenku Antonio Lindbeck. Ze spoda to bude zkoušet Norik Blodorn. Je to závodník, kterému se podařilo vyhrát zlatou stuhu, takže byť je to junior, tak má velmi dobrou fazonu a dobrou fazonu potvrzuje také tím, že jede v tuto chvíli na druhém místě za českým reprezentantem Václavem Milíkem, který už získává drobný náskok. Nils Christian Iversen na třetím místě, čtvrtý Timo Lahti. Takové je tedy to pořadí na té špičce, ale samozřejmě všichni si přejí, aby tuto jízdu dotáhl do vítězného konce Václav Milík. Ten projíždí okolo žlutého praporu s černým křížem, což znamená, že najel do posledního kola této jízdy s pořadovým číslem 14, přestože to je pro Václava Milíka první jízda v tomto závodě. A vypadá to, že Václav Milík začíná pětibodovým ziskem, tedy vítězstvím v rozjízdce před Norikem Blodornem a Nilsem Christianem Iversenem. Takže nádherná jízda s nádhernou atmosférou a spadl si výborně. No a je vidět, že ho to včera v Krosně neunavilo, proto tu jízdu v tomhle stavu a takhle vyhrál druhé čtvrtfinálové skupině. No a teď se pojďme podívat, shoda okolností, Eduard Krčmář si vybojoval postup druhému českému jezdci, který byl nasazen do semifinále k Janu Kvěchovi. Jezdci už samozřejmě najíždějí, my si prohlížíme Jana Kvěcha. Jak už jsme dneska říkali, je to ten, kdo měl smůlu a byl poražený v
tom včerejším finále druhé polské ligy. Je to jezdec zelené Goji. No ale pražské Markétě samozřejmě se je něco úplně jiného. Za pražskou Markétu jezdí pražská Markéta, je jeho mateřský klub. Vedle něho stojí Eduard Krčmář, který je členem autoklubu Slaný. Matěj Žakár, kterého jsme tam minuli s tím žlutým povlakem, ten zas jezdí ligu za Pardubice. Rohan Tankej, to jste i věděli, jste teď viděli, ten se dostal do startovní listiny Zlaté Přilby na poslední chvíli a dostal se tam místo Maxe Frikeho. Max Frike je zde, který má v Pardubicích základnu, měl zde startovat, ale po zranění, které utrpěl v závodě Grand Prix před týdnem, to vypadalo, že nastoupí, že bude bojovat tady v Pardubicích. Včera absolvoval závod Zelené Goře, ale nedopadl pro něj dobře ty zranění a ten výčet těch zranění je hrůzostrašný, ale Max Frick se dostane zpátky do formy, bude ve formě, ale dnes ten závod neabsoluje. Absolvují ho však tyto jezdci. Držme palce Janu Kvěchovi a Eduardu Krčmářovi. Eduard Krčmář se dostává na pomezí prvního a druhého místa, bojuje tam s Dmitry Beržem. Dmitry Berže je zatím o kousek před českým jezdcem Eduardem Krčmářem. Ten je na druhém místě a Jan Kvěch to bere hodně, hodně ze široka. Eda Krčmář tam ještě trošičku promanévroval v souboji s Matějem Žakarem, ale snaží se na Matěje Žakara nějakým způsobem útočit. Využil toho Dmitry Berže, který soupeřům poodjel. Na druhé místo se protáhl Matěj Žakar a třetí je v tuto chvíli Jamon Lindsay, takže Eda Krčmář se tam propadl ještě o další jednu příčku dozadu a Jan Kvěch je na pátém místě, takže toto pořadí nevypadá pro české jezdce příliš dobře. Jan Kvěch teď se dostává před Edu Krčmáře na čtvrtou příčku. Má před sebou Jamona Lindsayho, australského jezdce. Závodníci jsou ale už v posledním okruhu. Vypadá to, že Dmitry Berže jasně vyhraje. Druhý projede cílem Matěj Žakár. A třetí příčku tedy před Janem Kvěchem udržel Jamon Lindsay. Nádherný souboj na junioru. No, ale představí se nám další jezdce a vlastně v podstatě se teď podíváme na poslední tři jezdce, které jsme ještě neviděli. Už tady jsme mnohokrát zmiňovali Daniela Bjuli. Rasmus Jensen byl ve finále dánské Grand Prix ve Vojens, takže jako tohle je skupina hodně jak řemen. A tam byla velká strkanice, máme tam jednoho jezdce na zemi. Tím jezdcem je Nikolas Kovaty, červené vlajky vlají, tudíž jízda bude zastavená. Bylo to v první zatáčce, byla tam velká, velká strkanice. Uvidíme, vypadá to, zatím jezdec klečí, Nikolas Kovaty, ale jeho motocykl je zvednutý. Spíše to vypadá, že odpočívá. Podívejme se na tu strkanici, Petře, ještě jednou. To je po startu, je tam šest jezdců, všechno to prostě tohle se stává. A myslím si ale, že zase jako tak moc tomu jsem ty další jezdci nepletli, samozřejmě. Jiný si řekl, že teď to bylo vidět v tom zpomaleném záběru, ten jezdec s červeným povlakem mu trošku pomohl, ale byla to první zatáčka, takže myslím si, že až dojde k rozhovoru s Janou Niklovou, takže budeme pokračovat i s Nikolasem Kovatym. Který dnes opravdu jezdí skvěle. Kevin, three races and always one. Ano, a tady už sledujete jezdce, jak najíždějí na start té opakované vlastně čtvrté jízdy. A máme tady informaci, že Nikolas Kovaty odstoupil z této jízdy. To znamená, že Nikolas Kovaty by v tuto chvíli neměl být na startu a zřejmě si budeme muset počkat na potvrzení lékaře závodu. Tím tentokrát není bohužel doktor Tomáš Brož, to už bychom tu informaci tady měli. Je to ke komunikaci, neříkám odbornosti lékaře, protože máme v Pardubicích hodně, hodně zkušené doktory a z toho pohledu to víme, ale ta komunikace je trošku jiná.
Přesně to, držel si ruku, takže už jsme slyšeli ve sluchácích, že má zranění prstu, takže počkáme, jestli Jaroslav Petrák stihne sjet dolů s... Mantinel je stále otevřený. Čekáme, na něj to Jarda nemohl čekat, že by mohl jet už v této fázi závodu. Pro ně jsou vždycky důležité ty třetí jízdy těch jednotlivých skupin, takže uvidíme, zda do této jízdy pojede. V tuhle chvíli možná trošku vyřešil, jak řeknu, takový pravidlový dilema, protože Jarda Petrák tím, že nastoupil už do závodu a jel jako Erko, tak kdyby nebyl Erko jako klasické, Erko je náhradník, že jo, rezervní jezdec, tak dokonce by v tuhle chvíli, protože to je první jízda, tak by mohl, v případě, že by, říkám, nestartoval dřív nikde, tak by mohl nahradit jezdce a mohl by postoupit. A to se už v tuhle chvíli nemůže stát, protože ty pravidla se prostě posunuly jinak. A Jarda Petrák v této jízdě, kdo v této skupině bude zřejmě Nikola Sekovatyho nahrazovat, postoupit nemůže. Ale představí se třikrát na závodní dráze. Stejně jako Maty Civačič, Daniel Biuli, Rasmus Jensen, Andrzej Lebeděvs a David Belego. Takže přestože jsme říkali, že tato jízda bude bez české účasti, tak českou účast tam máme a Jarda Petrák se rozhodně nechce nechat zahambit. Je zatím na pomezí toho 3., 4. až 5. místa. Teď to vypadá, že se propadne na 6. pozici. V čele není nikdo jiný než Maty Civačič. Za ním na 2. místě Dan Biuli, který drží vnější stopu a vypadá to, že si na té vnější stopě věří a dostane se do čela této rozjíždky. Maty Civačič mu ale nechce dát nic zadarmo. Přesto se musí spokojit se 2. místem. Třetí příčku drží Rasmus Jensen, o kterém jsme hovořili také jako o jednom z velkých favoritů tohoto závodu. A Rasmus Jensen, jako by slyšel má slova, se dostává před Matice Ivačiče. Náskok Daniho Biuliho je ale přeci jenom už relativně velký, jelikož závodníci najíždí do posledního 4. kola této rozjíždky. Takže to vypadá, že na tom prvním místě Dana Biuliho se už nic nesmění ani na 2. Rasmuse Jensena. No a třetí pro 3 body této jízdy si dojede Matic Ivačič. To je tedy nejlepší trojka z první jízdy této 4. skupiny čtvrtfinále. Viděli jsme 2 nejlepší jezdce této jízdy, teď už jenom toho jednoho. O zlatou přilbu, jeden z českých jezdců ji nedávno, tedy před 5 lety získal. No a ten by měl být připravený na rozhovoru v parkovišti závodních strojů. Václav Milík, reprezentant pardubického klubu Zlatá přilba. Natočí rozhovor ještě na veselější téma. Bylo by to nádherný, strašně se na to těším. Petře, ještě jednou díky a hezký den. Děkuju a zdravím domů. Naschle. No a my už se jdeme věnovat s Petrem Moravcem další jízdě. Bude to 2. jízda čtvrtfinálové skupiny, tedy první skupiny, ve které zatím je na tom nejlépe Kevin Volbert, který má na svém kontě 5 bodů. Ten pojede se zeleným povlakem. Jason Doyle má 4 body a Luke Becker má na svém kontě body 3. Kevin Volbert a Jason Doyle, jak vidíte, ty vyrazí do této jízdy od mantinelu. To znamená, že mají ty relativně nevýhodné pozice. Ale od vnitřku pojede Luke Becker. No a Bartosz Smektala. Jinak Bartosz Smektala je další z nočních cestovatelů. Ten v 19.15 včera začínal závod v Częstochowie, takže si dokážete představit, v kolik hodin asi tak mohl ten závod skončit. Přesto tady dnes je a Bartosze Smektaly, i když je to polský závod, který říká se, že Poláci samozřejmě vědí, že ta hodnota ploché dráhy v jejich zemi je trošku výš, myslím, ekonomická, jo, tak oni Bartosz Smektala patří mezi jezdce, který neváhal a okamžitě nám ten kontrakt a tu smlouvu podepsal. Vím, že třeba v další části přenosu se dostaneme i na to, proč tady není Patrik Dudek, ale teď pojďme na jízdu číslo 17. A tato jízda už může mnohé napovědět. Vypadá to tedy, že do čela se dostává Bartosz Smektala, je tedy na prvním místě před Adamem Ellisem a zvenku se tam protáhl Jason Doyle. Jason Doyle je tady na 3. místě, 4. za ním je Leo Becker, takže závodník, který vyhrál první jízdu v této skupině, je v tuto chvíli na 4. pozici.
Bartoš Smektala si získává drobný náskok a Adam Ellis stále drží za svými zády Jasona Doyla. To je asi ten největší souboj o to druhé a třetí místo, respektive samozřejmě Jason Doyle, který má na svých zádech startovní číslo 1, by chtěl jít na lepší pozici. Trochu překvapivě získává velký náskok v této jízdě Bartoš Smektala, který v první rozjížce nezískal ani jeden bod v této skupině. Můžeme sledovat, že i Jason Doyle se musí bát o své třetí místo, protože Luke Becker se mu tam natlačil na záda a bude se snažit ještě jeho pozici ohrozit. Teď jsme viděli, jak Jason Doyle strhl takovou tu ochranou fólii, kterou má na svých brýlích. On dostává velkou cejku od zadního kola Adama Ellise. Závodníci projeli cílem v tom pořadí, která zajímá. Samozřejmě teď přijdou dvě jízdy, které nás zajímají nejvíc, protože jsou s českou účastí a v té první nastupuje Miláček Davů a vlastně v podstatě v tuhle chvíli jediný aktivní závodník v České republice, který vlastní zlatou přilbu, Václav Milík. Václav Milík pojede do této jízdy se zelenou přilbou, tedy bude to mít na vnitřek té první zatáčky přeci jenom trochu daleko, ale po tom, co předvedl v tom svém prvním vystoupení v dnešním závodě, patří samozřejmě k favoritům, má na svém kontě 5 bodů. Norik Bledorn, vítěz včerejší juniorské zlaté stuhy, má 4 body. No a řekněme si, že německý vítěz zlaté stuhy ty 4 body získal právě z té zelené dráhy, ze které bude startovat Václav Milík. Takže kdyby ho teď Václav Milík napodobil, tak 5-4, to už je, to je takový, postup, to je takový zisk, postup, který se nedá překonat. Z našeho pohledu by nejlepší bylo, kdyby Václav Milík i Bledorn dojeli na těch prvních dvou pozicích. Měli bychom jasné první dva, ať si to ti ostatní potom rozdají o třetí postupové místo. No a my bychom měli jistotu, že po roce je opět český závodník mezi nejlepšími 12. Víte dobře, že loni se to nepovedlo, ale taky si připomeňme, že loni jel Václav Milík a Jan Pěk v finále polské první ligy v Krosně. Pojďme ale na Václava Milíka, pojďme na druhou jízdu jeho čtvrtfinálové skupiny. Václav Milík a zelená startovní pozice tentokrát nebyla úplně optimální. Teď bude muset Vašek bojovat hodně, hodně zezadu, protože do čela šel Krištof Bučkovský. Na druhém konci startovního pole je Václav Milík a to je velká smůla. Tady by musel předjet hodně svých soupeřů. Za vedoucím Bučkovským je na druhém místě Timo Lachty. No a blíží se tam taky Norik Bledorn. Tento závodník, který vyhrál včerejší juniorskou zlatou stuhu, potřebuje být hodně vepředu a když se dívám na jízdu Václava Milíka, ten ztrácí na všechny své soupeře, takže to nevypadá, že tato jízda bude jedním ze dvou započítatelných výsledků pardubického plošinaře. Doufejme, že se příliš nevycílil rozhovoru pro Českou televizi a teď už mu docházejí síly. Závodníci najíždějí do posledního kola. Krištof Bučkovský byl předjet Timo Lachtym, takže ve vedení v této jízdě je Timo Lachty. Druhý Krištof Bučkovský a třetí příčku drží Norik Bledorn. A v takovém pořadí tito jezdci zřejmě projedou cílem, i když na tom druhém, třetím místě odsud, když jsem to viděl. Pojede z dráhy číslo 3 a to bude, to si myslím, že zvládne bez nějakých problémů. Pojďme ale na tu druhou českou dvojici, která je mezi těmi nejlepšími 24. Pojďme na to, zda Jan Kvěch vylepší svou pozici a Eduard Krčmář, no tak ten předpokládejme, že tu pozici vylepší, protože hůř než po té první jízdě to samozřejmě dopadnout nemůže. Petře, ty jsi tady hovořil o tom loňském ročníku trošičku pesimistickém, kde jsme neměli mezi tou nejlepší dvanáctkou českého jezdce. Abych to vzal na tu optimističtější strunu a vrátil se ještě o rok dopředu a tam jsme měli dva české jezdce ve finále, jednoho nastupních vítězů a jednoho těsně pod nimi. A to je zlatá přilba, tak každý rok se to mění. Prostě řekněme si na rovinu, ten loňský rok byla obrovská smůla, že Honza Kvěch i Vašek Milík měli skvělou formu, jezdili výborně, ale prostě to přišlo, letos jsme měli štěstí, domluvili jsme se nějakým způsobem,
před začátkem sezóny na kalendáři. Sice chvíle by to teď vypadalo neděli špatně, ale dopadlo to skvěle a ti naši nejlepší jedou a pojďme se podívat na to, jak pojede Jan Květ teď. Eduard Krčmář zatím na druhém místě, Jan Květ to tam musí tlačit zvenku, ale nemá tam příliš mnoho prostoru. Matěj Žakar ve vedení a za ním Jamon Ritzi, to je tedy ta nejlepší dvojice a Eduard Krčmář zatím na třetím místě, Jan Květ čtvrtý a má za svými zády Dmitry Beržeho. Teď je tam velký český souboj mezi Edou Krčmářem a Janem Květem. Jan Květ se dostává na třetí příčku před Edu Krčmáře a uvidíme, jestli se mu podaří ještě zaútočit na Jamona Ritziho. Zatím tedy Eda Krčmář nevzdává ten svůj souboj. Matěj Žakar na čele trochu zpomalil a dostávají se nám tři jezdci do velmi těsného kontaktu. První Žakar pomáhá trošičku brzdit Jamona Ritziho a Jan Květ tam na něj útočí. V posledním kole se bude snažit ještě protáhnout na druhou příčku, jak sami slyšíte z ruchových mikrofonů. Fanoušci Janu Květovi drží palce, křičí, povzbuzují ho, ale Jan Květ v této jízdě dojede na třetím místě před čtvrtým Eduardem Krčmářem. První příčku bere Matěj Žakar a druhou Jamon. Postup mezi nejlepší žije, ale říkám, bude to mít hodně, hodně složité, protože Dmitry Beže bohužel má pětku, no a... Tam to vypadá pouze pětky, nebo pětka jednomu z českých závodníků zajistí postup. A jako, tam jako je úplně zřejmé, že myslím si, že Eda už na to nedosáhne, rád bych se pletl. No, ale pojďme na druhou jízdu čtvrté skupiny, opět s Jardou Petrákem. No, ale favority hledejme v těch úspěšných z té první jízdy této čtvrté skupiny. Hledíme na jezdce s bílým povlakem týmu Andrej Lebeděv, tak ten samozřejmě to bude chtít napravit, ten v té úvodní jízdě získal 2 body. A úplně u mantinou to ten poslední, koho jste teď viděli, byl Jaroslav Petrák, ale teď už celé to startovní pole z pohledu z vrchu, no a jízda číslo 20 je před námi. Jaroslava Petráka, který jede v barvách automotoklubu Zlatá přilba Pardubice od vnější strany pardubického plochodrážního oválu a s červenou přilbou tam jde dopředu Dan Bewley, za ním Rasmus Jensen a zvenku tam jde David Belego. David Belego se dostal už na pomezí druhého místa, teď to tam zkoušel ještě na Dana Bewleyho a Dan Bewley s největší pravděpodobností neudrží tu svou vedoucí pozici, protože Rasmus Jensen se dostal dopředu. Jarda Petrák krouží okolo oválu, odstupuje, jelikož byl předjetý o jedno kolo. S největší pravděpodobností měl nějaký technický problém. Na čele této jízdy je Rasmus Jensen, za ním Dan Bewley a třetí příčku drží Andrej Lebeděc, který si poradil s Davidem Velegem. Takže tato rozjížďka je velmi závodivá, velmi předjížděvá a můžeme říci, že tedy nejlépe je na tom v tuto chvíli dánský reprezentant Rasmus Jensen, který ale teď musí odvrážet velký útok Daniela Bewleyho, mladého britského závodníka, který patří k velkým nadějím světové ploché dráhy a vypadá to, že to známe, no a ta zbývající skupina, tak ta se nám dostane až po těch dalších posledních jízdách. No a pojďme tedy za Lukášem Drimlem, který samozřejmě brouzdá po depu a hledá závodníky pro rozhovor. Sympatický Finn Timo Lahti. Timo, what a day. You all either win or lose. Který po 5 bodech měl 0 a samozřejmě bojuje o postup. Teď už se sledujeme Jasona Doyla. Jason Doyle má 4 a 3, 7 bodů, také samozřejmě on bude chtít postoupit. Postoupit bude chtít i Luke Becker. Ono ve své podstatě si řekněme, že kromě Olivera Bergsona, kterému těch 6 bodů, kdyby tuhle jízdu vyhrál, by asi nestačilo. Při určité schodě možná, ale řekněme si, že spíše ne.
Bude to hodně složité, ale vezměte to tak. V tuhle chvíli ze skupiny číslo 1 čtvrtfinále může postoupit 5 jezdců. A Oliver Bertson má ještě teoretickou šanci, ale jenom teoretickou, protože je tam skutečně běh daleko. Větších vlčáků dnes, říkejte o Oliveru Bertsonovi, který jezdil loni Grand Prix, že to není vlčák, to se asi přestřelil. Samozřejmě fanoušci budou zvědaví také na jezdce se startovním číslem 1, Jasona Doyla, který se chce vrátit na ten trůn nejlepšího borce v tomto závodě. Ten trůn držel 3 roky za sebou, než jeho šňůru přetrhl loni Patrik Dudek, ale tentokrát neměl Jason Doyle dobrý start, ale v první zatáčce se protáhl ze 4. na 2. místo. Na nejlepší startovní pozici si vybral Adam Ellis a Adam Ellis z ní také nejlépe odstartoval. Jason Doyle má za svými zády a za nimi má také Olivera Bertsona. Ten je na 3. místě, Kevin Volbert, 4., 5. příčka, Luke Becker a na 6. je Bartosz Smektala. Teď budeme svědky souboje o 1. místo mezi Adamem Ellisem a 2., kterým je Jason Doyle. Adam Ellis si vybudoval drobný náskok. Trošičku to tam začíná vřít na 3. a 4. místě. Třetí pozici drží Oliver Bertson a za ním je v tuto chvíli Luke Becker. Luke Becker ale kryje záda před Kevinem Volbertem, takže neustále se to tam míchá. Dostatečný prostor klidu má v tom posledním kole Adam Ellis, který si jede v této jízdě pro vítězství a tudíž tedy i pro postup. No a na postup samozřejmě si dělal čáku také Jason Doyle a i jemu se podařilo postoupit. Český body se dá postoupit, ale musíte vyhrát jízdu. Bartosz Smektala bohužel jízdu nevyhrál, nepostupuje. Luke Becker je také v tuhle chvíli mimo hru. Luke Becker je loňský finalista. Letos prostě to nevyšlo. No a Oliver Bertson, ten vypadl. To všechno, co jsem vám teď řekl, vidíte i té do expozici. No a nás už samozřejmě teď v tuhle chvíli zajímá to, jak dopadne druhá jízda čtvrtfinálové skupiny. V ní je Václav Milík a pevně věříme, že nedopadne jako Bartosz Smektala, protože má na svém kontě ve dvou jízdách 5-0 a Václav Milík je určitě nažhaven a věříme tomu, že vidím, jak si tam hledá startovní pozici, že najde, vystartuje a podaří se mu postoupit do semifinálových bojů letošního ročníku závodu o zlatou přilbu. A Václav Milík má na své hlavě pokrývku bílé barvy. Bude důležité sledovat, jak se bude dařit také Noriku Blodornovi, který má na svém kontě 8 bodů a Timo Lahtimu se 6 body. To jsou dva vedoucí jezdci této skupiny. No a ti startují z červené a modré dráhy, tedy z 1. a 2. pozice. Václav Milík je vedle nich, takže tam bude s největší pravděpodobností velká tlačenice. A pro nás bude důležité, jak se v té velké tlačenici Václav Milík bude dobře orientovat. Václav Milík se postavil kousíček dále od Timo Lahtiho, aby nebyli těsně na sobě. Timo Lahti je zase úplně na pravé straně té své startovní pozice. Pojďme si přát, aby Václavu Milíkovi se podařilo protáhnout dopředu, zatím je na tom celkem dobře, je 3., útočí tam na něj ze zadu Norik Vodorn. V čele této jízdy je závodník, který tam vlékl z vnějšku a tím není nikdo jiný než Nils Christian Iversen. Za Christianem Iversenem jede s modrou přilbou Timo Lahti. Václav Milík zatím v tuto chvíli na 3. místě, ale bude se snažit určitě vyšlápnout na Timo Lahtiho, protože Václav Milík ví, že každý vodník je důležitý i z hlediska toho, kam bude nasazen, na jaké dráhy v těch dalších fázích tohoto závodu, ale myslím si, že i 3bodový zisk by Václavu Milíkovi mohl stačit. Teďka nám ta vedoucí trojice už najíždí do závěrečného okruhu této jízdy a pokud Václav Milík udrží to 3. místo, znamenalo by to postup do semifinále tohoto závodu. Sami vidíte, nebo slyšíte, jak pardubický plochodrážní stadion šílí. Je nám úplně jedno, že tuto jízdu vyhrává Nils Christian Iversen. Je nám jedno, kdo je druhý. Důležité je, že Václav Milík
dojíždí v této jízdě. Nejméně na skončení na svém kontě i Jan Kvěch. A že se dostane dál, i když samozřejmě my jsme se tady před chvílí počítali, že Jeda Krčmář má šance na další postup, ale bude to hodně složité. Matěj Žagar z této skupiny, ten už je samozřejmě mezi nejlepšími, ale vidíte, Matěj Žagar je na startu této jízdy, nechce skutečně nechat nic náhodě a chce bojovat o co nejlepší startovní pozici. I když řeknu to takhle, Matěj Žagar je dneska rádo pěkně štval, protože přijel do depa, vůbec nedbal na to, že má svou pozici někde jinde, vyhodil ze svého boxu číslo Jasona Doyla a začal se tam cpát. Míra Štec jako správný šéf ho však uvedl na správnou pozici, řeknu, tuhle pozici můžeš mít, až vyhraj zlatou přilbu. Třeba nábudil Žagara natolik, že proto jede i teďka jízdu, když už má postup před sebou. No, Matěj Žagar tady může zamíchat kartami, může si pomyslně vybírat svého soupeře, protože kdyby Matěj Žagar se bál Honzy Kvěcha, tak může ten důležitý vítězný bod sebrat, ale my věříme v to, že Jan Kvěch či Eda Krčmář budou tvrdit muziku v této jízdě, ale zatím tomu tak úplně není. Rohan Tangate šel do čela, za ním Damon Lindsay, Jan Kvěch na třetím místě. Teď se nechal hodně vyvést na vnější stranu pardubického fotografického oválu, propadl se na čtvrtou příčku. Eda Krčmář je zatím na posledním šestém místě. Jan Kvěch to zkouší znovu se protáhnout, alespoň na to třetí místo, ale teď v tuto chvíli můžeme říci, že s jeho postupovými ambicemi to v polovině této rozjízdky nevypadá příliš dobře. Rohan Tangate stále na prvním místě, Jan Kvěch bojuje o čtvrtou příčku, je tam velká bitva s Matějem Žagarem. Jan Kvěch sice jistého postupujícího Matěje Žagara porazí. Matěj Žagar teď odstupuje a odstupuje tak nebezpečně, že málem sestřelil Eduarda Krčmáře. To nebylo úplně správné odstoupení, jaké bychom od hvězdy typu Matěje Žagara čekali. Ale my v tuto chvíli můžeme říci, že tuto jízdu vyhrává Rohan Tangate před Dmitry Beržem. No a bohužel, ale to se nestalo. Vidíte pořadí Tangate, Berže, Lici, to jsou ti, kdo v téhle jízdě vládli, ale ve skupině zvítězil Dmitry Berže, na druhém místě Matěj Žagar a třetí Jamon Lici. To jsou tři postupující. No a my se pojďme podívat na to, kdo bude tím posledním postupujícím do semifinále, nebo proč říkám poslední, protože je zřejmé, že Daniel Biuli a Rasmus Jensen už tam dále jsou. Ale ani jeden z nich netaktizuje, oba nastupují, protože víme určitě, že tam nastupuje, když tam vidím šest závodníků, tak je zřejmé, že Jaroslav Petrák je tam místo Nikolase Kovatyho. Takže Nikolas Kovaty ten odstoupil pro zranění. Takže pojďme na rozluštění poslední tajenky, pojďme si říct, kdo bude posledním účastníkem semifinále. Matej Čivavčič má 4 body, Andrej Lebeděv z bodu 5. Na Andřej Lebeděvse, který si tam hledá tu ideální startovní pozici, jste se před malou chvílí dívali. Tohle je Matej Čivavčič, ten už svoji pozici najítou má. No a posledním jezdcem, kterého kamera vám představuje, je Daniel Biuli. Daniel Biuli a Rasmus Jensen pojedou o to, kdo se stane vítězem skupiny, no a zbývající jedou o postup. Startmaršál Jaroslav Kocek už má všechny připraveny u startovacího zařízení a Jaroslav Petrák tam má po pravici Dana Biuliho i Rasmus Jensena, takže může očekávat, že ti dva borci, kteří jsou vedle něj, se budou snažit tlačit dopředu. Lépe se z této zmíněné dvojice daří Danu Biulimu, který je v tuto chvíli na pomezí druhého a prvního. Teď už je v tuto chvíli na prvním místě. Než jsem to stačil dořít před Andrejsem Lebeděvsem. No a za nimi je tam David Belego na třetím místě. Rasmus Jensen, jedoucí s černobílým povlakem na přilbě, je zatím v tuto chvíli na páté příčce. Jemu o mnoho nejde, protože už je tím postupujícím.
mezitím se protáhl na čtvrtou příčku. My můžeme sledovat spanilou jízdu Daniela Biuliho před Andrejsem Lebeděvsem. Ty rozestupy mezi jednotlivými závodníky se začínají zrychlovat. Pouze svoji třetí příčku musí hájit David Veleko, na kterého je vyvíjen drobný tlak už jistým postupujícím Rasmusem Jensenem. Poslední zatáčka této 24. jízdy závodu. My můžeme konstatovat, že Daniel Biuli tuto jízdu vyhrává před Andrejsem Lebeděvsem. Ale pro Lebeděvse to znamená... ...strojů, kde vidím, že u kamery je nachystaný Bartosz Smektela. Hvězda polské dráhy, Bartosz Smektela. Bartosz, Dnišaj ne za bardzo. Co bys pověděl o dnešním meču? Jaký oceníš svůj vynik? No na pewno niezadowalający, bo nie pozwolił mi ten wynik jechać dalej. Obrovską propagację, nie jenom u nas, ale hlavně w zahraničí. Prostě ta hodnota je mediálně nevyčíslitelná a ta ekonomický přínos při takovýchhle závodech nebo při závodech Grand Prix je prostě obrovská a tam si myslím, že by se to financování mohlo trochu zlepšit. Pavle, my se s tím naším povídáním neloučíme, budeme se bavit i dále, ale teď se s Petrem Moravcem budeme chvíli věnovat semifinálovým jízdám. Máme tady první jízdu, první semifinálové skupiny. To je ta jízda, ve které nemáme české zastoupení, ale rozhodně od ní můžeme čekat velice zajímavé souboje. Ano, máme v této jízdě Maelise, máme tam Nils Christiana Iversena, třetí stojí Kevin Volbert, Daniel Biuli je na dráze číslo 4, Matěj Žagar na dráze číslo 5 a Andrej Lebeděv stojí úplně u mantinelu, nebo ještě nestojí, lépe řečeno, hrabe svoji startovní pozici na dráze číslo 6. Kevin Volbert ten už čeká na to, jak to dopadne, věří, že to pro něj dopadne dobře, no a uvidíme za malou chvíli. Teď je před námi šest jíst, tři v každé semifinalové skupině. Z každé té skupiny tři nejlepší postoupí do závěrečné finalové jízdy. Tři to jízdy o takovou cenu útěchy, by se dalo říci. No, ale pojďme na start první jízdy, první semifinalové skupiny. Všichni už jsou připraveni u startmaršála Jaroslava Kocka, ten odchází od startovacího zařízení a tato první semifinalová jízda mohla být odstartována a ze třetí pozice se nám tam do čela dostává Kevin Volbert. Na druhém místě je Adam Ellis a třetí příčku drží Dan Biuli. Takové je tedy pořadí na těch prvních třech místech, která jsou rozhodující z hlediska postupu do dalších bojů v tomto závodě. Na čtvrtém místě jede v tuto chvíli Nils Christian Iversen, který tam útočí, dostává se pod Daniela Biuliho. To je největší souboj o třetí místo. Nils Christian Iversen odsunul Daniela Biuliho na čtvrté místo. V tuto chvíli už nám pokračuje pouze pět jezdců. Na travnaté ploše je Matěj Žagar, takže Matěj Žagar tuto jízdu nedokončí a pokud bude chtít pomýšlet na postup do dalších bojů, bude muset v dalších dvou jízdách hodně zabojovat. Na prvním místě v tuto chvíli neustále Kevin Volbert, pronásledovaný Adamem Ellisem a třetí příčku drží Nils Christian Iversen. Daniel Biuli, jedna z vycházejících hvězd světové polské dráhy, zatím na čtvrtém místě a máme zde druhého odstupujícího jezdce z této rozdíčky a tím je s modrou přilbou jedoucí Nils Christian Iversen. Podívejme se na výsledky. No a samozřejmě teď už pojďme na jízdu, kde je Václav Milík. A Václav Milík do jízdy číslo 26 bude vyrážet se zeleným povlakem na svém přilbě. Představme si, jaké tam bude mít konkurenty. Z červené dráhy pojede Timo Lachty. S modrou přilbou jsme tam viděli Jamona Licie. S bílou přilbou tam byl Jason Doyle. Žlutou má Dimitri Berže. Tady vidíme Václava Milíka a společně je do této party doplní Rasmus Jensen. Václav Milík, který tam má hodně nabitou rozjížďku. Když se tak díváme, jak ti jezdci stojí u startovacího zařízení, tak Dmitry Berže se snaží dostat co nejvíce na vnitřek své startovní pozice, takže Václav Milík by tam mohl mít relativně dost prostoru po odstartování, aby mohl jít doleva
co nejblíže k vnitřní straně té zatáčky, ale samozřejmě kam jezdec pojede, to o tom se rozhoduje až po samotném odstartování, jaká tam je velká tlačenice, jak jsou na tom ostatní jezdci. Tady vidíme Václava Milíka, vítěze Zlaté přilby z doby před 5 lety, takže před 5 lety Václav Milík vyhrál zdejší cenou trofej Zlatou přilbu. Přejme si, aby byl i letos ve finále tohoto slavného závodu, který závodu o Zlatou přilbu města Pardubic. Tentokrát je ale Václavu Milíkovi ten start příliš nevyšel. Dobrá startovní pozice se jeví červená, z ní využil Timo Lachty ten co nejrychlejší start ze žluté dráhy, se za něj dostal Dmitry Perze. No a za nimi už je Rasmus Jensen, jeden z dánských jezdců v tomto závodě, který by chtěl být samozřejmě co nejvyše, ale Rasmus Jensen se tam o svou pozici musí neustále strachovat, protože na něj útočí Jason Doyle, který vyhrál Zlatou přilbu třikrát za sebou předloni a v předchozích dvou ročnících. Bohužel v tuto chvíli musíme konstatovat, že Václav Milík je stále na šestém místě a vypadá to tedy na nulový bodový zisk do posledního kola. Najíždí z prvního místa s červenou přilbou Timo Lachty. Za ním jede se žlutou Dmitry Verže. A třetí příčku by měl udržet Rasmus Jensen, ale Rasmus Jensen má za svými zády těsně Jasona Doyla. Uvidíme, jak dopadne jejich souboj, ale vypadá to, že Rasmus Jensen projede cílem této jízdy jako třetí. Timo Lachty vítězí v té skupiny nejlépe nakročil k tomu, aby postoupil do té úplně poslední závěrečné 32. jízdy celého závodu, kterým je finále. Máme za sebou tedy první dvě semifinálové jízdy, každá jedna tedy v té první skupině a ve druhé skupině je tam... Úvodní jízdu vyhrál překvapivě. Vedle něho stojí Daniel Biuli, ten získal 2 body a samozřejmě to je pro něho málo. On ve chvíli, kdy touží po postupu, musí samozřejmě bodovat co nejvíce. Výhodnou pozici si hledá i Matěj Žagar, který zatím dnes jde takovým zvláštním způsobem nahoru. Dráhu číslo 4 má Andrej Lebeděv, který v té úvodní jízdě získal 3 body. Adam Ellis, který pojede z dráhy číslo 5, má na svém kontě 4 body. A od mantinelu vyrazí Nils Christian Iversen, který zatím vlastní na svém portofoliu 1 bod. To je sestava druhé jízdy první semifinalové skupiny. A dost možná, že už potom, až jezdci za minutu, asi těch 10-20 absolvují celá ta 4 kola, budeme znát první finalisty závodu, nebo prvního finalistu závodu o Zlatou přilbu. Vidět, že od startovacího zařízení ještě na chvíli odjel Adam Ellis. Čistil si brýle, teď přijíždí ke startovací pásce. Všichni ostatní už jsou tam svědomitě připraveni. Samozřejmě všichni vyčkávají, stojí. Důležité bude, jak tento muž Matěj Žagar pojede tuto rozjíždku, protože on první rozjíždku v této skupině nedokončil a pokud by nedojel nebo špatně bodoval v této rozjíždce, tak jeho postupové ambice by byly hodně nízké, ale pojďme se věnovat tomu, jakým způsobem proběhne start. Opět červená dráha, nejlepší Kevin Wolbert na prvním místě, Daniel Biuli na druhém místě a ze žluté dráhy Andrej Lebeděv se tam protáhl na třetí místo, ale na něj stále ještě útočí Matěj Žagar, který si je vědom toho, že musí alespoň být třetí, protože kdyby teď byl třetí, jednu rozjíždku vyhrál, tak může pomýšlet na postup. Kevin Wolbert a Daniel Biuli jsou na tom zatím velice dobře. Oba jedou na prvním a druhém místě těsně vedle sebe. Stále Kevin Wolbert drží tu pozici, kterou si vybojoval tím nejlepším startem. Dan Biuli hledá skulinku na zdejším pardubickém plochodrážním stadionu, kde by svého soupeře mohl překonat, ale jak se tam všimli, on se stále ještě ohlíží za svými zády, kde má Andrejse Lebeděvse a tento závodník dokáže být hodně kousavý. A tudíž Daniel Biuli si nemůže dovolit žádnou chybičku, protože by mohl přijít i hned o jednu, případně o dvě pozice. Ale k tomu už nedojde. V tuto chvíli můžeme říci, že tuto jízdu vyhrává Kevin Wolbert před Danielem Biulim.
No a třetí příčku vyporob jízdy. Tři body připsal Andřej Lebeděz, ale všimli jste si, dneska už se kolikrát stalo, že ty tři body, tři, nestačily na to být nakonec třetí, protože v tuhle chvíli žije i Matěj Žagar, který má na svém kontě dva body, a samozřejmě žije i Adam Ellis, který má na svém kontě pět bodů. Myslím si, že v tuhle chvíli mimo šance už je Nils Christian Iversen, i když při určitém vývoji situace by se mohlo stát cokoliv. Ale hlavně my si přejme, aby se teď do hry o postup vrátil muž, který pojede ze třetí dráhy, bude stát vedle tohoto jezdce, vedle Rasmuse Jensena, je jim Václav Milík, ale tam v semifinále Zlaté přilby už nenajdete nikoho, a jak už tady říkali skoro všichni, naposledy Pavel Ondrašík, tak tady na ten závod se skutečně nedá vsadit. Je to vyrovnané, ta startovní listina skutečně je letos taková, že v tuhle chvíli může vyhrát zhruba 11 ze 12 jezdců. A to je fantastické pro ty diváky, kteří se našli cestu. A Václav Milík stále si chystá pozici, má svou po své levice Dmitry Hoberže. V těchto fázích závodu bylo jasné, že ta červená a modrá dráha jsou nejlepší na starty. Věřme, že Václav Milík od té modré není příliš daleko, že se mu podaří dobře vyrazit do této rozjištky. A Václav Milík tam je v tuto chvíli na druhém místě, propadá se na třetí, možná na čtvrté, teď se vrací na třetí místo, takže Václav Milík stále bojuje. V čele není nikdo jiný než Jason Doyle. Václav Milík na čtvrté místě před Jasona Doyle se teď v tuto chvíli přehnal se startovním číslem 9 Rasmus Jensen. Rasmus Jensen dává Jasonovi Doyleovi ochutnat, jaké to je jezdit za někým. Jason Doyle, ale Rasmus Jensena opět atakuje tento cílové rovince druhého kola. Václav Milík stále na čtvrtém místě, a to čtvrté místo není úplně dobrou výchozí pozicí pro pardubického závodníka. To začíná vypadat trochu špatně na první místě, ale tento jízdě Rasmus Jensen, druhý Jason Doyle a třetí příčku drží Dmitry Berže. Tato trojice je těsně za sebou. Václav Milík stále na čtvrtém místě. Jason Doyle to zkouší ještě v poslední zatáčce této jízdy, aby ohrozil Rasmuse Jensena, ale to se mu nedaří. Rasmus Jensen tuto jízdu vyhrává před Jasonem. The tires, it's a huge advantage if you can be there. So, you know, just got one more race, hopefully a good result, and then we're in the final, and then, you know, we start again. But for now, just focus on the next race and try and get another good result. You've been very fast on Friday. Příjemný zbytek dne a hodně štěstí v zítřejším závodě, ať pobavíte diváky. Děkuji a děkuji za pozvání. No a v systému, kde se mění startovní pozice vlastně tak, že jedete jednou z jedničky dvojky, jednou z trojky čtyřky a jednou z pětky šestky, tak samozřejmě teď pro všechny jezdce přichází ta třetí varianta. Kevin Wolbert ji ale nebude realizovat. Kevin Wolbert má 10 bodů, má jistotu, v finále tam už to je o jedné startovní pozici. Kevin Wolbert pojede v finále z bílé dráhy. Ale o to, kdo bude druhý, si to teď rozdají Daniel Biuli a Adam Ellis. Samozřejmě může do toho promluvit i Andrzej Lebeděvs a zřejmě si budeme říkat, že do toho asi promluví. No, Daniel Biuli, ten má výhodu jde z dráhy číslo 6, ale na dráze číslo 5 nikoho nemá, protože víte dobře, že v semifinále už náhradník není, nebo lepší, nenastupuje, takže karty jsou rozdány. Pojďme zjistit další dva postupující do finále z té první semifinálové skupiny. Závod o zlatou přilbu začíná pomalu vrcholit, už nám do jeho konce zbývají jenom 4 jízdy. A jak už jsem řekl, tato rozhodne o tom, kdo doplní Kevina Wolberta na startu finálové jízdy závodu o zlatou přilbu. Vše je připraveno k tomu, aby 29. jízda byla odstartována. To se také děje v tuto chvíli a do čela jde Andrej Lebeděvs, který vyrážel z té druhé pozice. Naopak tu nejvýhodnější pozici nevyužil Matěj Žagar, ale zezadu se tam protáhl z nejméně nevýhodné pozice Daniel Biuli, takže potvrdila se tady ta slova Petra Moravce, že Dan Biuli, když nebude mít nikoho po levé ruce, bude tam mít dostatek prostoru, aby se dostal dopředu, a Daniel Biuli se také protáhl na první místo za svými zády, a Andrej se
Kanaděvce a Matěj Žakar jede v tuto chvíli na třetím místě. Čtvrtou příčku drží Nils Christian Iversen a ten tedy to má s těmi postupujími nadějemi už hodně, hodně nahnuté, no ale Daniel Giuli jede skvělou jízdu. Nedává vůbec žádnou šanci Andrejsi Lebeděvcovi, aby se dotáhl přímo za jeho záda, no a ani třetí. Matěj Žakar nemá příliš blízko k té vedoucí dvojici. Šachovnicový prapor rukou Jaroslava Kocka znamená, že Daniel Biuli vyhrává 29. jízdu této dráhy a to je pro startéra typu Daniel Biuli obrovská šance. Andrej Lebeděv, ten skončil druhý v této jízdě a samozřejmě ví v tuhle chvíli, že může montovat na svoji přilbu barvu zelenou. Ale my bychom byli hrozně rádi, aby nějakou přilbu nasazoval, i když samozřejmě víme, že jezdci neúspěšní nastoupí do jízdy poslední šance, tak aby pro tu finálovou jízdu si chystal startovní pozici i Václav Milík. Teď hledá pozici pro to, aby uspěl v této jízdě s pořadovým číslem 30, která, věřme tomu, ho dostane mezi nejlepší jezdce. Potřebuje ale vyhrát zřejmě. A je tady dobré, že Václav Milík jede z té červené dráhy. Má ale po své pravici Rasmuse Jensena, kterému ty starty také vychází velice dobře. Václav Milík je v tom svém prostoru co nejvíce na pravé straně, takže nechce nechávat Rasmusi Jensenovi ani pít místa, aby ho dokázal zavřít v té první zatáčce, protože pokud ho jezdec s modrou přilbou zavře, oba se zpomalí a zvenku se tam může protáhnout třeba i Jason Boyle, který jede se zelenou přilbou. No a Václav Milík, ten start měl excelentní, dostává se do čela této rozjížďky a tato jízda by mu mohla zajistit finálovou účast. Václav Milík zvedá diváky ze sedadel, jede na prvním místě, za ním na druhé příčce v tuto chvíli Rasmus Jensen. No a třetí je tam Jarmon Lici. Tam je velká tlačenice, třetí, čtvrté, páté místo, ale Václav Milík získává náskok a fanoušci na Pardubickém fotbalovém stadionu šíli. Podívejme se na chvost startovního pole, na kterém jede trojnásobný vítěz zlaté přilby Jason Doyle. Václav Milík najíždí do závěrečného kola této poslední rozjížďky semifinálových bojí závodu o zlatou přilbu města Pardubic a vypadá to zatím velice dobře, protože Rasmus Jensen je hodně, hodně daleko za Václavem Milíkem a v tuto chvíli můžeme slavit. Václav Milík je ve finále 74. ročníku závodu o zlatou přilbu města Pardubic. Nejvíce slavili, protože vybojovali postup do finále, nebo vybojovali postup do extraligy a to je Václav Milík a Andrej Lebeděv. A pokud jsou mé informace správné, tak některé, nebo lépe řečeno oba dva, zřejmě uslyšíte, myslím ti posledně jmenovaný, za malou chvíli naživo. Václav Milík a Andrej Lebeděv v parkovišti závodních strojů. Strany. Václav Milík, Vendo. V té finálové jízdě bude to mít trošičku složitější. Petře, je to pro Vaška velká nevýhoda, i když někteří... Ten závodník to bude taky pokaždý jinak. Určitě za mě teďko tuhle jízdu jasný favorit Jason Doyle, ale určitě bych neházel... Můžeme potrápit i Adam Ellis, jako ten jeden dneska taky hodně dobře. Určitě bych neházel do koše Adam Ellis, to jsem teďko chtěl říct, protože ten je velice dobře. Adam Ellis nevstoupil příliš dobře do toho pátečního závodu mistrovství Evropy, kdy najel do pásky, tak by určitě rád zakončil veselej ten pardubický plochodrážní víkend. No ale pojďme se věnovat tomu, co se chystá u startovacího zařízení. Bude to velmi napínavá jízda a Petře, měli bychom připomenout divákům to, co velmi dobře ví Jarda Kocek, že kola této jízdy nespočítá na prstech jedné ruky. Jenom dva závody v roce se v České republice.
se jezdí v České republice na 6 kol. Je to malé a velké finále. Finále, říkám to dobře. Tomíček se říkáš to dobře? Tomíček se jezdí na 5, přesně tak. Musel jsem se rychle ujistit, je to tak. Pojďte se podívat na to, kdo se stane vítězem malého finále, kdo si přijde pro ten poslední sedmý pohár. Bude to Matěj Žagar, který jede z Červené dráhy, nebo to bude vedle něho stojící Jason Doyle, kterého jsme tady tak trošku favorizovali. Adam Ellis, to může být velké překvapení, ale Dmitry Berže z Christian Inversen, no a víte, co já s oblibou říkám, mně se líbí ty mladí a Jamon Litsi je taky závodník, který by mohl v tom finále překvapit. Ale uvidíme, teď se nám navíc ukáže, jak vypadá dráha číslo 6, protože na tu dráhu jsme strašně zvědaví pro finále a jak se s ní dá odjíždět. Jamon Litsi je dobrý starter a uvidíme, jestli dá nějaký podnět Václavu Milíkovi. A pojďme se tedy podívat na malé finále 74. ročníku závodu o Zlatou přilbu města Pardubice, které právě odstartovalo. No a přesně podle předpokladu našich expertů Petra Moravce a Tomáše Kopinky do čela nejde nikdo jiný než Jason Doyle. Jezdec, který třikrát za sebou vyhrál Zlatou přilbu, hned mu ten triumf v loňském roce vykoukl Polák Patrik Dudek. Pověst o dobré červené dráze potvrzuje v tuto chvíli také Matěj Žagar, který se drží na druhém místě a musí o tu svoji pozici bojovat. No a když se podíváme, s kým bojuje, tak bojuje s Jamonem Litsim. Tento závodník startoval od mantinelu. Je tady důležité vědět, že i od toho mantinelu se dá odjet dobře a je dobrá jízda. Kdyby se ve finále podařilo podobně startovat Václavu Milíkovi, bylo by to pěkné a jel by takovým způsobem, aby si zajistil stupně vítězů v 74. ročníku závodu o Zlatou přilbu města Pardubice, ale v tuto chvíli musíme říci, že Jason Doyle už si vybudovává v čele relativně slušný náskok před Matějem Žagarem. Jamon Litsi na třetím místě také nikým neohrožován a spíše tam zuří bitva na tom posledním místě. My se tady bavíme o malém finále a jeho vítěz bude vítězem malého finále, ale zároveň bude sedmým mužem konečného pořadí letošního ročníku Zlaté přilby. No a necelé kolo před cílem tohoto malého finále je k vítězství v této jízdě nejblíže Jason Doyle. Odstoupil nám Nils Christian Iversen, takže do cíle dojede pouze 5 jezdců. Vítězem této jízdy malého finále se stává Jason Doyle. Na druhém místě za ním Matěj Žagar a třetí příčku vybojoval Jamon Litsi. Byl je určitě velký favorit, stejně tak jako teda překvapení pro nás a teda všechny, Kevin Wolbert. Pochopit, nevím, jsme to přáli Václavu Milíkovi, ale za mě, já teda už před závodem jsem říkal, že Rasmus Jensen je pro mě letošní obrovský překvapení, protože já jsem ho poprvé viděl letos ve Stralsundu. Na vlastní oči jsme tam byli. Prostě je pro něj zklamání a není spokojený s tím, jak dopadl. Zlaté přilby. Takže jsem šťastný, nevyšla předpověď. Vidlovitelu nevyšlo, nespadla voda nad Cvítkovem a 6 jezdců může vyjet za zcela optimálních a krásných podmínek, závodních podmínek k závěrečné jízdě. 32. jízda dnešního dne, poslední jízda celého pochodrážního víkendu v Pardubicích rozhodne o tom, komu nasadí pan Lejhanec Zlatou přilbu. Mluvil tu o tom, že ji nasadil, nebo že měl tu čest nasadit i pouze dvěma Čechům. Jeden z nás sedí, nebo jeden z nich sedí tady s námi ve studiu. Ten to být nemůže. Ten už je v tuhle chvíli trenérem toho druhého, který to být může. A ten si hledá startovní pozici a vy to vidíte, aby si našel tu nejlepší. Samozřejmě hlediště je v tuhle chvíli rozděleno. Je zde strašná spousta německých příznivců, který by to přáli největšímu překvapení tohoto závodu Kevinu Wolbertovi. Ale my všichni víme, že naším favoritem je Václav Milík, ale překvapit může Andrej Lebeděvs,
překvapit může Rasmus Jensen, který je skutečně zase na druhou stranu překvapením celé plochodrážní sezony. Timo Lachty prošel závodem nenápadně, i on může. No a Daniel Bewley letos vyhrál Brvě Grand Prix. Je to mistr světa v závodě družstev Anglii z loňského roku. Letos to se mu to tolik, nebo letos se mu to tolik nedařilo, ale on má velice dobrou dráhu pro finále a je vynikající starter. Uvidíme, jak to dopadne. Je před námi šest kol, které rozhodnou o tom, kdo v roce 2022 dá na svoji hlavu. Kbelík tady byl řečeno. Kbelík odpadá Leihance. Je to jeden z nejcennějších kbelíků, které na světě existují. Nebudeme si s toho už dělat legraci a pojďme se věnovat finále 74. ročníku závodu o zlatou přilbu města Pardubic. Sledujeme Václava Bílka s černobílým povlakem na přilbě, který z vnějšku odstartoval velice dobře a drží se za Danem Bewleym na druhém místě. Zezadu tam ještě kouše Jensen, Daniel Bewley na prvním místě, Václav Bílek, český reprezentant na místě druhé. Pokračuje už tam pouze pět jezdců a Václav Bewley má velice dobrou fazonu. Teď útočí na Daniela Bewleyho. Celý stadion vstává, začíná českému reprezentantovi více tleskat. Na třetím místě Rasmus Jensen, který ale už trošičku na tu vedoucí dvojici ztrácí. Daniel Bewley už letos vyhrál dva závody Grand Prix. Mohl by tedy tady alespoň trošičku chybovat, jako v těch následujících dvou závodech Grand Prix, které mu příliš nevyšly. Václav Bewley cítí životní šanci zopakovat svůj úspěch, který zde dosáhl před pěti lety, kdy zlatou přilbu vyhrál v 69. ročníku tohoto slavného závodu. Václav Bewley stále jede na zádech Daniela Bewleyho. Teď si zkontroloval pohledem dozadu, jaký má odstup před Rasmusem Jensenem. Ten odstup je dostatečný na to, aby mohl zautočit ještě na Daniela Bewleyho. Má před sebou ještě 1,5 kola, takže stále ještě tam prostor na útok, na tu nejvyšší pozici je, když Daniel Bewley má dnes velice dobrou formu. Závodníci jsou v posledním kole. Přejme si, aby Václav Bewley ještě našel poslední špetky sil a zkusil v té závěrečné zatáčce na Daniela Bewleyho zaútočit, což zkouší, ale bohužel neúspěšně. Vítězem 74. zlaté přilby města Pardubic se stává Dan Bewley z Velké Británie. Václav Bewley na druhém místě, trošičku zklamaný, sklopil hlavu k řidítkům, ale musíme říci, že Václav Bewley zajel skvělý závod a udělal boží atmosféru na tribunách. Celé tribuny stojí, budou samozřejmě tady dělat ovace českému závodníkovi. Byť to bylo druhé místo, tak je to krásné umístění. Václav je trochu zklamaný, ale nádherný závod. Myslím si, že ten závod zemřivě zklamaný, protože to bylo fantastická jízda, fantastický finále. De facto se mu nevzdálil ani o metr od toho, co vyjeli z první zatáčky, takže Bewley je určitě výborný závodník, to je budoucnost plochý dráhy, protože je to mladý kluk. Myslím si, že mu 23 let, jak už bylo řečeno, dvojnásobný vítěz Grand Prix letos, takže jako určitě britský šampion, takže určitě to je závodník, o kterém ještě hodně uslyšíme a určitě Vencu to mrzí, pochopitelně, protože když jsem ve finále chci být první, chci ten, jak jste tady říkali, ten kyblík mít na hlavě já, ale myslím si, že podal fantastický výkon a za mě dobrý. Nejenom za tebe, já si myslím, že i 10 000 lidí si myslí, že to bylo dobrý. Tak. I ten obrázek, který tady byl před malou chvíli na tribunu zaplněnou české vlajky, vlají. Radost projevuje i Andrej Lebeděš. No a Václav Bewley teď tady diváky baví jízdou po zadním kole, zatímco my můžeme sledovat nejzajímavější fragmenty z této finálové jízdy. Bylo vidět, Petře, že ten start z té vnější pozice okoukal Vašek velmi dobře. Výborný start, nepodařilo se mu přikrýt všech pět jezdců pod ním. Dan Bewley měl taky výborný start z jedničky a tím de facto vítězil. Václav Bewley měl hodně blízko k Danu Bewleymu, ale jeho
zkušenost. Zambiuli je přece jenom otrkaný v seriálu Grand Prix, tedy mezi tou nejvyšší světovou elitou, ale když se dívám na tyto obrázky Václava Milíka, tak Václav Milík pátek a Václav Milík dnes, to jsou dva úplně jiní závodníci. Už tady dneska bylo kolikrát řečeno, každý závod je jiný a dnes se to ukázalo. Skutečně tyhle závodníci bavili, myslím si, že diváci dnes odcházejí spokojnější než ty, co včera odcházeli z fotbalu, to asi se dá určitě říct. To asi zcela určitě. A hlavně skutečně, vždycky má člověk radost, když uspěje český reprezentant. Václav Milík uspěl, se nám někdo nezlobí, to druhé místo dneska v té sezóně, která byla, je vynikající. A naši závodníci, ať už to byl Václav Milík, tak i ty ostatní, prostě všichni dneska vydali absolutně všechno ze sebe a myslím si, že po zásluze budou za chvíli odměněni nástupních vítězů potleskem. Určitě a třeba si to Venca jakoby napraví tu chuť zítra a zítra třeba vyhraje. My už máme reportérku Janu Niklovou ne v parkovišti závodních strojů, ale přímo před hlavní tribunou. The hardest part of tonight was to make the final, and then you know, from there anything can happen. But we made a good start, and after four laps, I was, you know, looking for the finish. But it was a long race, but I'm just so happy to get the win. It's such a, you know, a historic meeting, and just to be here is pretty cool. So to have the helmet now is extra special. Cokoliv. Povedlo se mu odstartovat a dokázal si udržet tu pozici a zvítězit. Možná mu pomohlo i to, že se účastnil toho pátečního závodu mistrovství Evropy. Každopádně je si vědom toho, že se dokázal zapsat malinkým písmem do historie tohle skvělého. Očekávali. Teď tady máme dekorování těch nejlepších. Toto je pohár bez zlaté přilby. A jsou pouze pro tři to je jiný pohár. To poháry, které dostávají, to je ten klasický plecháč. Klasický plecháč. Řekněme si, že za 7., 6., 5. a 4. místo dostanou to, co některých závodníci říkají, že musí z toho utírat prach, ale každý ten pohár je nesmírně vybojovaný a je těžký. Teď přijde si pro 6. nebo pohár, pro pohár za 6. místo Ron Tangate, pardon, Timo Lachty by se to měl přijmout. Když už tady hovoříme o těch pohárech u těchto jezdců, kteří jsou takto oceňováni, tak já jsem měl jednou po zlaté přilbě ve studiu Aleše Drimla, který tam přišel s krásným velkým pohárem. Bavili jsme se o něm jako o nejlepším českém jezdci ve finále zlaté přilby. On odešel, pohár tam zapomněl. Já jsem mu telefonoval, že tam nechal pohár a on říkal, co s tím pohárem. Já chtěl přilbu. Nech si ho tam ve studiu. Je to, co tady před chvíli říkal Tomáš, že spousta nebo závodníci berou hlavně to první místo a to se ve zlaté přilbě počítá, ale já si pamatuju, představte si, že já si dokonce pamatuju druhý místo Tomáše Topinky. On potom teda prohlásil, že chce příští rok vyhrát. A naši předchůdci potom říkali ten další rok, jo, to je mladý člověk, který plní sliby. Mezitím jsme se podívali je to na jezdce, který je pátý místo, Kevin Wolber. Je to hodně podobně, co říkal Petr, já jsem byl pochopitelně hrozně spokojený s tím druhým místem, já se to taky moc dobře pamatuju, protože jsem předjel, teď nevím, jestli to bylo druhý kolo nebo třetí kolo, jsem předjel Hanse Nielsena. Skončil jsem druhý za Tony Rickardsonem, takže to si moc dobře pamatuju, ale ten dotaz na mě, jak to dopadne letos, bylo před finálovou jízdou a já jsem říkal, že bych byl rád, kdyby bylo stupínek vejš, než jsem byl loni. Takže víceméně to, co říkal Petr. Já jsem to zkrátil, aby někdo nemusel počítat. Andrej Lebeděs právě převzal pohár za 4. místo a už jsme ve finále, teď budou dostávat ceny první 3. No a začínáme u toho třetího, kterým je Rasmus Jensen. Toho jsme pasovali už před závodem mezi favority tohoto závodu. Je zajímavé, on skončil za Václavem Milíkem a ten výraz v jeho tváři je úplně jiný. Teď si mi to sebral normálně z pusy, protože vypadá, že je opravdu spokojený. Myslím si, že to je pro něj premiéra tady v Pardubicích na Zlatý přilbě. Nejsem si úplně jistý, že jsem ho tady někdy viděl. Abych řekl pravdu, jak jsem už říkal dneska, já jsem ho poprvé viděl letos v tom Stráslundu na tom kvalifikačním kole mistrovství Evropy a tam mě jako ohromně jakoby překvapil, jak závodil. Dráha byla hodně komplikovaná, rozbitá, jel tam výborně.
a teď od té doby ho jakoby víceméně pozoruju víc a ten kluk je pro mě obrovský překvapení. A konec konců někdo, kdo se dostane do finále závodu Grand Prix, ten skutečně už něco musí umět a Rasmus Jensen to skutečně letos předved hodně a je to zvláštní, jak se v Dánsku rodí závodníci, už jsem měl strach, že tady budeme zase poslouchat dánskou hymnu chvílem. Ne, určitě výborný závodník, jak říkáš, to Dánska je spousta výborných závodníků, to samé jako z Austrálie, no, takže jako, tak to je. Ale teď už dochází k tomu, na co čekali všichni fanoušci, na to, až Václav Milík vystoupí na stupně vítězů. Tady se baví se svým otcem a Václavem Milíkem starším, který je nejen bývalým lokodrážním jezdcem, bývalým kapitánem automotoklubu Zlatá Slouba Pardubice, ale také bývalým mistrem světa v hluboké orbě, takže on to umí nejenom za řídítky motocyklu, ale umí to i za volantem traktoru. České vlaječky vlají a Václav Milík může na stupně vítězů. Bohužel z českého pohledu na ten druhý stupínek, no ale teď už snad z něj to zklamání opadne. Ale vážení přátelé, když byste teď vidíte ty pohledy do hlediště, já tady za normálních okolností znám tu situaci, že pod náma plynou davy lidí, kteří odcházejí, aby byli na tom parkovišti dřív, aby odjeli, aby nic nespěchali. Dneska jich tady skutečně zůstává strašně moc a všichni čekali na to, aby mohli těm nejlepším a samozřejmě svému Vašíkovi zatleskat. Václav Milík tady je s Evženem Erbanem, dlouholetým manažerem závodu a můžeme už teď s odstupem času říci, že se mu podařilo naplnit startovní listinu tak, aby diváci byli svědky dramatické bitvy. Byť tady nebyly tisíce jezdců Grand Prix, ale o to vyrovnanější to bylo a hvězdy tu také nechyběly. Hvězdy tu nechyběly, ta listina byla vyrovnaná. Je to o tom, o čem jsme se bavili. Někdy ty závody můžou být daleko lepší, když ta startovní listina je vyvážená, perfektní. Proto já jsem loni objevoval a pak, když jsem sledoval ty závody na Tomičkovém memoriálu, to byly fantastické závody. Tam skutečně mohlo vyhrát spousta závodníků. Ale abych řekl pravdu, zítra si myslím, že největším favoritem je Václav Milík, ale to uvidíme, protože berme to tak, pojede zítra čtvrtý závod ve čtyřech dnech, to jako je záhul, použili tenhle výraz, ale na stupně vítězů jdete nejlepší, jde tam Daniel Biuli, takže nechtejme slovo tomuto okamžiku. Daniel Biuli letos si připsal dvě vítězství v závodech Grand Prix. Tady prokazoval dobrou formu a myslím si z mého pohledu, že o jeho vítězství nebo na jeho vítězství se nejvíce podepsal ten systém, který mu určil tu startovací pozici na vnitřku pardubického plochodrážního ovalu. Měl štěstí, že byl druhý. Měl štěstí, systém, že nebyl, ten systém je takový, protože kdyby si před ním v tomhle okamžiku volili Kevin Volbert nebo Rasmus Jensen, určitě by si některý z nich tu červenou pozici vzal. Myslím si, souhlasím s tebou, že ta červená určitě byla favorit, ale myslím si, že Dan Biuli byl spolu s Jasonem Doylem určitě pro mnohé zahraniční fanoušky tím jasným favoritem. Pochopitelně pro nás byl favoritem Václav Milík, Honza Kvěch a ostatní čeští reprezentanti, ale určitě Dan splnil tu roli toho favorita. Janec je sportovec. Zahodil četici. Ježiš, teď na to sáhne těma špinavýma rukavicema. Tam je vidět vždy, když pardubický klenotník Pavel Lejhanec závodníkům vysvětluje nesahat na tu přilubu, nesahat. To tím, že jim nedostává bílý rukavice. No, což také občas dělal, možná má nějaké v kapse a nakonec je vytáhne ještě. Ona ta přilba bude trpět, protože samozřejmě vítěz, kterým je Daniel Biuli, bude mít ještě možnost jet čestné kolečko na novém motocyklu, nové značky ESO, o kterém jsme tady už hovořili. Myslím si, že ta přilba ještě utrpí další, jakoby trošičku újmu, že určitě kluci ho skropí šampaňským, takže ta helma bude ještě pokropená šampáněm, takže určitě možná se ještě k panu Lejhancovi vrátí, aby ještě přeleštil. Já znám pana Lejhance, on to všechno má u sebe v kapsách a ve chvíli, kdy Dan Biuli bude stát na tiskové konferenci, tak samozřejmě už to bude už, můj, už,
můj bude leštit. Ono je dobré, že tady vlastně, když si sem zveme ty hosty, včetně pana Lejhance, tak dostaneme instruktáž trošičku o oborech, ve kterých nejsme úplně doma. Já jsem si myslel, že ta přilba je hodně tvrdá a inženýr Lejhanec mě vyvedl z omylu, říkal, že stříbro není zas tak úplně tvrdý kov. Věř mi, že když máš na hlavě, tak je hodně tvrdá. To věřím. Nevím, třeba se už zlepšilo to polstrování od toho roku 96? To nevím, ale určitě je hodně tvrdý. Přesně to jsem říkal, no, tohle je přesně ono. Myslím si, že pan Lejhanec právě teďko brečí. Myslím, že si musel vzít zvýšenou dávku léku na tlak, aby přežil to, jak se závodníci chovají k této cenné trofeji. Ta je pěkně skropená a teď ještě nezbytná dávka šampaňského za kombinézu. Ještě, že Dan Bioli nejede zítra Tomíčku v memoriál, to by tam byl trochu cítit, když to řeknu. No slušně. Je to určitě škoda, že nejede memoriál, ale myslím si, že do budoucna určitě se seze. On nepojede, já vím, že by tam jel, ale on odjíždí do Švédska na finále švédské ligy, takže to je důvod, proč Dan Bioli nejede zítra u vás. Bohužel se schází strašně moc termínů na ten samý datum, je to jednak teda playoff ve Švédsku, je to jednak playoff v Anglii, kde zítra závodí Wolverhampton se Sheffieldem, to nám taky vyblokovalo spoustu závodníků, ale nicméně ta startovní listina na zítřejší závody memorialu Tomíčka je stejně dobrá a vyrovnaná. Dovolím si tvrdit, jak už tady Petr říkal, že hlavním favoritem určitě bude Vincent Milík spolu s Honzou Kvěchem, ale i ty cizinci, co tam máme, tak určitě stojí za to, aby jste se na něčím přijeli podívat. Bude se Tomáš Topinka zeptat Václava Milíka, jestli zítra skončí o jednu příčku výše než dnes? Nebudu se ptát, já mu jenom řeknu, že očekávám, že vyhraje. To je správné, někdy je lepší se neptat a rovnou oznamovat. Myslím si, že i sám Venca říkal, že trofej memoriálu Tomáše Topinka ještě ve svém kabinetu nemá a že by to rád vyhrál. To samé víceméně na tiskové konferenci řekl i Honza Kvěch, takže já očekávám velký souboj. My tady můžeme sledovat novou tabuli, která je tady na plochodrážním stadionu v Pardubicích a já musím říci, že jsem... Samozřejmě ta světelná tabule, která tady byla od roku 87, tak to už skutečně jsme museli mít pomalu i povolení památkového úřadu na to, že ji spouštíme, ale naši lidi a tenkrát lidi z Vedat, Pavel Suka, ty to byli lidi, kteří prostě tu tabuli udrželi v chodu, ale už to nešlo. A dnes prostě měla premiéru při tomhle závodě, při Zlatý přilbě, my jsme ji samozřejmě zkoušeli. Ještě s ní neumíme úplně všechno, možná, že nám někdo řekne, že jim tam chyběly opakované záběry, že prostě něco na té světelné tabuli chybělo. Ale já si myslím, že to je další pomoc, je to další propagace tohoto sportu, protože divák musí svému sportu rozumět. A myslím si, že i díky této kvalitě tomu rozumí a ví, proč vyhrál Daniel Bujuli a tradiční fotografie. Myslím si, že pánové Kocek a Erban už těch fotografií s těmito vítězi v této podobě mají několik. A tuhle chvíli ano. Dan Bioli je ESO tohoto závodu. Dříve dostával vítěz tohoto závodu pochodrážní motocykl Yawa. Letos je to poprvé ESO. Rodí se tady tradice a dá se očekávat, že těch značek pochodrážních bude ve světě více a že se trošičku nahlodá ta dominance GM. Já osobně si myslím, že těch značek buchy kolik nebude. Byl bych rád, aby ESO se ve světě prosadilo určitě, protože sám jsem osobně jezdil na značce Yawa spoustu let. A takže kdyby se ESO prosadilo tak, jako se prosadila Yawa, bylo by to super.
a bylo by to hezké. My se díváme na vítěze 74. ročníku plochodrážního závodu o zlatou přilbu města Pardubic. Dan Bjuly má ohromnou radost. My společně s diváky na stadionu můžeme mít radost z toho, že druhé místo obsadil český reprezentant Václav Milík. No a myslím si, že si závod se mnou užil i náš tradiční expert Petr Moravec a i náš závěrečný host Tomáš Topinka. Já určitě. No a já už vlastně, než ty dostaneš to závěrečný slovo, můžu říct. Dámy a pánové, příští rok je 75. zlatá přilba a myslím si, že všichni, co jste to tady dneska viděli, víte, že to tady vždycky stojí za to a že to bude stát za to i při té 75. zlatý přilbě, tak tomu věřte. Gratuluji Danu Bjulovi, děkuji vám, že jste vydrželi mě tady poslouchat a Jirko, děkuji tobě za odborné vedení.